Krásný čtvrteční podvečer, dámy a pánové, vítám vás v dnešní epizodě Natahu. Ahoj! Ahoj! Dámy a pánové, vítejte u natažení nové epizody Stříbrných šípů. Za chvilku se do ní vrhneme nejprve, ale si musíme navzájem pogratulovat. Jsme tu 4 roky na obrazovkách. Gratulujeme. Děkujeme si. Ano, a děkujeme hlavně vám, že díky vám může tady ten projekt fungovat a my vysílat. Kubí, máš určitě nějaký další oznámení? Mám. Chtěl bych oznámit, že my máme nataženiny, jste si asi všimli. A dneska je ještě tady ta skvělá, slavnostní, speciální 53. epizoda. Ale dneškem to samozřejmě nekončí, protože naše party pokračuje i zítra. A to dalším streamem odtud ze studia. To znamená, že pokud jste si mysleli, že se dneska podíváte a pak budete mít oddech, ne. Ještě zítra nás tu uvidíte. A doufáme, že si užíváte celotýdenní program, který podle mě stál za to. Ať už pondělí, nebo ve středu, nebo dneska. Jako stojí a bude stát. Jakože... Proč jsi záměrně vynechal úterý? Viděl jsi, co jsem namaloval? Musíš tu půlku koně, která byla jako reklama, nebo ještě něco dalšího? No, namaloval humra. No, humr výborný. Humra. No, to jsem humra, a pak ještě poníka z pekel jsme malovali. Humra. Úžasný. A řekněme si upřímně, přátelé, kdo to má. Kdo to má? Kdo má poníka z pekel a pentagram? Boomer humr, vole. Pentagram. Okay. No, tak muselo někud přijít, ne, ten poníka. No. Poník z pekel. To znamená, že naše oslava stále ještě pokračuje, takže nikam neodcházejte. Let's go on a party. Ne? Fireball. Je to tak. To máme zítra. A pak? Je to všechno. Pak další rok. Další rok. A další. Doufejme. Tak jo. Ty? Já? Můžu já? Můžeš? Jako hned takhle zflopnu. Jo. Já jsem chtěl poděkovat dnešnímu partnerovi epizody, což pro dnešní stream je celá komunita. Všichni do nás podporují. Děkujeme moc. To je nejlepší komunita na sever od Alp, možná ještě dál. Za Alpama už to taky padá celá jako středně, takže možná i tam jste jako nejlepší. Takže jako kdo to má opravdu tohle, takovouhle komunitu, která 4 roky drží projekt nad vodou takovýmhle způsobem, nejenom, že můžeme hrát, ale můžeme i růst a dělat další zajímavý obsah a další videa a další krásné věci. Takže to je hlavně vlastně jako vaše zásluha, že jo? Protože my, kdybychom tady chodili prostě bez diváků, tak nás to asi přestane bavit brzo, jakoby. Nebo tak radši jako asi hráli, ale asi by to nebyla taková zábava. Nebylo by tam tolik kamer. Nebylo by tam tolik kamer. Je to tak, takový vedro. Tak. A nemuseli bychom sedět takhle v oblecích, viď? Je to tak, je to tak. A stejně bychom to udělali, protože je to hezké. To je pravda. Na druhou stranu vlastně jsme rádi, že tady můžeme trpět už 4 roky v oblecích, takže, takže je to super. A děkujeme moc všem, kdo se podíleli jakýmkoliv shlédnutím, komentářem, subem, likem, odběrem, čímkoliv. Děkujeme tobě. Náhodný. Náhodný ty. I tobě. Na kolik ukážeme, tak teďka to jste právě vy. Takže děkujeme moc krát a pokud chcete setkávat se více se zbytkem komunity, tady vždycky možnost jít na Discord, na adrese discord.gg/natahu a tam už vás přivítá hromada lidí, kteří tam koliká po nocích sedí a hrají hry. Jsou tam debaty, arty, spoiler, tam jsou možná nějaký taky. Můžete tam vařit z vody, co se děje během kampaně. Jsou tam odměny pro suby, pokud máte tier 2 nebo 3 sub na našem kanále, tak navštivte roomky, které tam jsou pro vás určené. A tak dál, a tak dál. A to je... komunitní akce. Tak, komunitní akce máme taky občas, když se daří, ale myslím, že zase začnou brzo třeba nějaké. Ale je tady dneska jeden člen komunity, kterým bych poděkoval asi nejvíc. Ne, že byste ostatní nebyli takhle skvělí, ale je to náš milý Martin Valášek underscore, neboli Asep Valda, neboli Brněnská druhá alfa. To je Franta. Kdybys viděla Frantu, když jde na žebra, tak to je první alfa, káma. Prostě přijede vole Teslo, zaparkuje se 4 místa, z toho 1 pro invalidy, vole, vyleze prostě s mopsíkem v ruce, vole, s mopsíkem v ruce. Takže to je samozřejmě ta největší brněnská alfa, ale druhá největší alfa, což je Martin Valášek, který je tak drsný, že jde tak i vajgly skáčou pryč, tak ten pro nás maloval to, co vidíte teďka na obrazovce a je to nový overlay. Je to nový over fucking lay, protože tohle to je o fucking som. Jako je to nádherný, strávil na tom hromadu práce a my mu tímto moc děkujeme, protože, shit, ty vole, není to zase dodívat, sorry. Je to moc pěkný prostě, no. To fakt krásný. Je to krásný. Díky moc, Valdo. Díky za všechny a za celou komunitu, protože celá komunita díky tobě může dívat na takhle nádherné provedení streamu, to všit, to je sexy efekt. Aspoň se na to dívat, viď? No, přesně.
Jestli, když to bude Resident Sleeper, aspoň je to pěkný. Takže máme rezervu, když budeme mít slabší epizodu, což taky není špatný. Je to tak. Je to tak? Mm-hmm. Aha, konec konců, furt se hraje 2x8 minut a rozhoduje u koše, právě no. To jsem čekal. Tak s tímhle overlayem bych i na ten basket koukal. Asi jo, bylo by to přehlednější možná, už měl jednu půlku, druhou půlku. Právě, že jsi měl ty půlky, věděl bys přesně. A ještě bys tam mohl mít ten McFace trenéra. Ne v tom rozhodčí, v tom rohu by byl rozhodčí, že jo? Lavičku bys tam dal, že jo, prostě. No ne, využít to má nekonečno, ale to nejlepší je na dračák pro nás tady, takže to je všechno, už jsem asi vyčerpal svůj generátor náhodných slov, takže pojďte generovat někdo jiný, když tak za mě. Já doufám, že se líbí ten overlay. Já ne, jak nesleduju chat, tak. Třeba komentáře. Mě to můžete napsat do komentářů, protože já čtu komentáře na YouTube. Zase. Já bych poznamenal, že... Má, odpovídám. V četu je tady jedna poleně důležitá myšlenka. Valda nahrad. Valda nahrad? Rozhodně. Jsi krásný. Valda nahrad. Jinak ještě v četu je jedna připomínka, v tom overlay teďka napsáno nejlepší, nemilejší komunita, ale pozor, to nejmilejší, aby to bylo jasné. Je to překlep klasicky prostě. Občas přijde nějaký ten kritfil na dyslexii a nějaký to jde uteče. Přesně, i když nás je to víc. A víte, jak je to s grafikou, čím do toho koukáte, tím víc vám ucházejí věci, jako že třeba prostě svatba, tak je to sto, že jo, jestli jen dopíšu to, takže to je jasný, že jo. Takže se dějou takovýhle šutci, takže jste nejlepší a nejmilejší komunita, nikoliv nemilejší, nemůžete se bát, máme vás rádi. Takže to jsem chtěl, aby bylo explicitně řečené, takže nás potom natřou v novinách zase. Já prostě. Se bojím, ale takovýhle věcí můžeme vždycky udělat. Vždycky, kámo. Tohle je jasný správně splnění, doufám. No to je druhá věc. Třetí už. A to se dostaneme potom, zase nikdy negenerujte chvilku slova. Já mám generovat, ne? Já myslím, že to bude náhodným generátorům slov, že Martě na řadě. Já nechci být náhodný generátor, já chci říkat věci jako normálně. Jo? Tak si jdem tohle a řekni to. Já jsem jenom přesně, proč to máš ty? Protože jsi to jedinej přines, Martino, ale proto to mám já. Ale vám ukážu, co jsem mi teď Robko přinesl, co mě přineslo, abych vám to mohla ukázat. Můj kulisa. Vidíte ty krásné trička, to máme výroční krásné trička s Madarakem. Určitě všichni víte, co je Madarak, kde je Madarak a kdy jsme tam byli a co jsme tam dělali. Městečko sklepu, kam. A my tady tyhle trička máme, nebo budeme mít i na e-shopu, že jo? Jsou v předprodej. Jsou dokonce v předprodej, takže kdybyste chtěli tady tyhle krásné trička v různých velikostech, máme jich teda docela dost těch velikostí, jsem koukala dneska, tak se můžete podívat na... Proč se mi to zase směješ? Máme všechny velikosti. Máme e-shopy dělají, že mají jenom MK a LK. A my pro vás. Máme tolik. Ty si ale pozor, jestli děláte ale srandu, ale některé e-shopy fakt mají jako buď jenom malé velikosti, mají třeba jenom SK, MK, LK a větší velikosti nemají. Ale máme i XL? Máme i XL, máme i 2XL, máme i 3XL, máme i 5XL. Budou plachy na AVIE, když si sešiješ 3, tak jo. Stále, že máš velkou AVI. Dneska ještě někdo jezdí AVI. Nesměj se, prostě tě pracují s jímu lidu, ty vole, jako někdo tě musí vozit ty kuřata, vole, do toho supermarketu, víš, vole. Já myslím, že to jsou jakoby už jiné, že už využíváme jako jiné typy aut. Já nevím, vole, co využíváš ty, ani už. Ale to není důležité není, je, kde si lidi můžou koupit tady tyhle krásné trička. Můžete si je koupit na e-shopu našem a ten na adrese e-shop.natahu.tv. Hezky. Takže ještě jednou vám každou tričko, teď jsem ho krásně složila, tak to se rozložím. Po jakou dobu bude to tričko Jirasy na e-shopu? Jo, máme tam předobjednávku, která je napsaná do 29.2. do 10 večer. 29.2. vychází na čtvrtek, takže my to tadyhle ve čtvrtek utneme, ten předprodej a potom to zase všechno poběží. Stejně jako loni fané, tak letos nám poběží tyhle ty madarakský trička. Jo. Takže jak tomu říká Jiras? Je to náš vejletíček, je tam vedle, když tak. Krásné. A je tam když tak vedle ještě druhý tričko. Kdybyste se na něj chtěli podívat. Někteří z vás, co se tam podívali, tak zjistíte, že tam je víc triček ještě. Řekla, jakou máš velikost? A jakou velikost máš té košile? Menší. Proč tam ještě pro to druhý tričko? Pro který druhý? Tam je druhý. Jo, ty. Já už jsem začal. Slyšeli jste? Jakoby něco praskalo. Já bych tam právě došla, ale chtěla Robko chodí do posilky, víte? Moje je tak strašně nabombený, takže když říká, nechtěj, abych vstal, tak to myslí vážně. Vycáky mu trhají. Se konkurenční kanál Robko zvedá věci. A máme tady triko, já ho nemůžu moc dostáhnout. Já to musím. Dneska s Robkem domluvili, že protože on se nemůže hýbat ve svém velmi těsném oblečení, tak já budu dělat pohyby za něj. Takže já
vám tady teď ukážu druhé tričko. To je zase v souvislosti jenom s zástěnou. Ne, já chci mluvit takhle, protože jsem neslyšel. Geniální, Martin. Já jsem byla vždycky geniální. Říkala. Generátor náhody slov nechceš být, ale jsi říkala. Ne. Tak, zkus znova. To je tvoje. ChatGPT v praxi. Takhle to vzniklo. Ale ChatGPT Martina neuznává, to už víme, že? Ne, právě, já už jsem to přehodnotila. Já už jsem to přehodnotila, protože jsem zjistila, že... Kampaň. Počkej, ty si to generuješ. Ne, nic nikdy. Já jsem myslela, že ty jsi tak skvělý, úžasný a geniální, že to vymýšlíš sám. No, on někdo musí napsat ty prompty, takže v pohodě, furt to tam je. Takže... Autorský právo to o tom mluví, jasně. No, tak já ale ve finále, teď když to víme, tak můžeš do ChatGPT napsat, řekni mi, co Jira spíše jako kampaň a ono ti to vyplivne celý. Kámo, ale to je dost možné, no. No, já každopádně už vím díky tomuhle, jaká bude moje další postava, protože si můžu jako bard generovat spoustu básniček a písniček, které vám tady potom můžu zpívat. Tak. Já si to další kampaň hrát nebudu, se stejně chtěl říct. A já jdu toho zabanovanou, když jsem chtěl hrát barda. Ale já můžu být, já už mám vymyšlenou postavu. Ale já se chci vrátit zpátky, ještě k tomu. Počkej, tak to znamená, že já jsem volný ze svého závazku hrát barda, protože nemůžeme být dva u jednoho stolu. Proč ne? Máte dva bardi? Odmítám. Kategoricky. Ale ne třeba roky. Jeden bude tancovat, druhý bude zpívat. Přesně, ty budeš zpívací a já budu takový ten bard. To jako, co nic neumí, ale je chytrý a hrát. Sedm bardů, vole. Teď to není taková prdel, jak se to zdá. Jak bude ten bojovat? Normálně prostě dáme jim sedmkrát vyše smokery a nebudou vědět, čí jsou. Ty, ale to je docela sranda. Já jsem nám chtěla ukázat ještě to tričko, teda zpátky tričko, když mě tady zase zastavili, tady ty ostatní generátory náhodných jako slov. Tady si ještě můžete prohlédnout i další nové tričko, to je zase bez zástěny. Tady Andy mluvím správně do mikrofonu. Tady tohle máme taky rasy na e-shopu. To už tam je, a to dokonce, když si objednáte, tak ho dostanete rovnou. Tam není předprodej, protože ty tam budou... Chvíli, určitě. Chtěl jsem říct na věky věku, amen, ale neváhejte a pokud se vám líbí, tak objednávejte, protože jak říkal Jiros, nebudu tam dlouho. Tričko bez zástěny určitě pro předplatitele zdarma. Není to tak, ale když jsi předplatitel, tak si ho můžeš koupit taky. Hmm. To je přijde docela dobrá výhoda. A kdo to má? Kdo to má, ano. Tady to není předplatit. Můžu přestat prostě mluvit, prosím. Ty to bude průstřelný. To je tvoje volba, víš? Jako ne, vy jste mi řekli, že mám mluvit. Andy, mluv teď ty. Já nemusím mluvit, tam mě mluví to, že to funguje. Aby to přestalo fungovat, tak na mě nebuďte, že se líbí. Tak na mě nemluv. Trávali jsme na tom jenom týden, posledně by to fungovalo. Jsem rád, že to zatím nepadá nějak. Jsme rádi. Já navrhuji, abychom příští tričko, který budeme dělat, tak tam bude Marti karikatura a potom bude bez mikrofonu. Prosím, to si koupím, to tričko. Okay. Když mě slyšeli, že jste mě slyšeli lidi. Jako já podle mě jde slyšet, já si myslím, že mě jde slyšet, i když mluvím takhle přes to tričko. Ještě možná mutné má v tom intro není nastavený vůbec jako ten vstup mikrofonu, jsi slyšet. Ty jsi slyšeli, když jsme nestreamovali. No tak na co si stěžujete, tak můžu mluvit jak chci, já můžu klidně, i takhle můžu mluvit a ty lidi mě uslyší. Jo, tak teď už je to tričko tvoje. Proč? Už si ho nech, no. Který je to čistě triček? Ty bez zástěny byly jenom tři. Já ale jako nemám choleru, ty vole, nevím. A nemá ani rtěnku, ty pojď. Ani rtěnku nemám. Je tady ještě jedna správná otázka z chatu, co tam dělá Freeze, jestli zabloudil. Freeze tady s náma jako host. Učil kolem, zabloudil, ukážeme, no, cestu na autobus. Co no. Freeze dělá, tak kolem. Že jsem taky počil, když jsem měl na Prahu, víš. No, já jsem si tam Freeze myslela. Freeze odmyslel za Humpolcem, dojel do Budějovic, tady se svítilo, tak zůstal. A řekl si, no nic, no nic. Tak máme dračák, máte místo u stolu kusí. Teď už se jenom diví, že jo? Jsem přišťat, co se to tady stvoruje. A to máte každý týden už 4 roky. No, jsi normální? Tak jo, takže díky Freezovi, že váží cestu z Brna až do Budějic. Je to tak. Do českých Budějic, jako do moravských to není tak daleko, ale do českých. To se hlavně tady, kámo. Budějic, tady se hlavně, kámo, co jako? Co to je za zhovadilý patvar do českých Budějic? Do jakých jiných?
Do jakých věcí ještě Budějce? Do Budějce, no. Ale tak oni to říkají taky, no. Právě, protože jsem chtěl specifikovat, že... Oni říkají taky do Budějce. Oni? Oni. Oni? Moraváci? Moraváci? Oni? Ale víme, že do Budějc českých těch správných se jde po té dlouhé dálnici. Tam už se rozlišujeme, jo. A přijedeš díl. Oni valí po té dálnici, my sem jedeme po té dlouhé dálnici. Přesně. Takže přijedeme díl, oni později. Přijede díl, dostane bombu, to je nejvízený. Říkají jenom ti z Prahy a z Budějc. Dostane dvě, jo. Já jsem to nějakou potkal jednou s týpkem. Kdyby to nebylo zlozubě, že přijde díl, kámo. No říkám, že kdo řekne, že přijede díl, dostane dvě bomby, ještě pro mě. Jo, takhle, no jistě. Kdy přijdou díl. Co se vám na to? Později. Ale tohle mi třeba přijde jako docela normální. Dlouho mi to přišlo divné, ale teď už jsem se na to zvykla. Co, že přijdeš díl? Že přijdu díl. No. Tak už ti to vyhledalo prostě půlku mozku. Já asi jo, no. Jako i lidi. Jako i lidi díl. Tak dlouho to posloucháš, než ti začne odumírat prostě levá hemisféra mozková. A když je úplně normálně, to se ti dorazíš teda v těch 8 a ty řekneš, přijdu díl? No já přijdu krátčejc, no. To je to samý, no. Ale tak reálně to dává třeba, myslím, než pikador, jako. No, nedává. Ježiš, ale pikador dává smysl. Nedává, přijdu díl, dává větší smysl než pikador. Ne, nedává. Pikador dává smysl, nemusíš, máš jenom jednu ruku zabranou, rozumíš? Řešíš párek a k tomu rohlík, tak máš zabraný v obě dvě ruce. A když máš pikador, tak to máš v jednom a můžeš to jíst a druhou rukou něco dělat. Je, máš pikador do rohlíku. To je to, to je podle těch španělských pikadorů, co budou jíst. Jasně, ale potom se dělali na pikantní párek do rohlíku, to se vychází takhle, že? Jsem prostě ježený, že jo. Kečup a do rohlíku. Jsme Španěláci, Čech. jste chlubití Čech. My to tam máme i takhle jako ten sampo. Místní oblast Španělska, ty ne na Juček. Veškerý slasti pozemský skryl sávem krejny. To poučený pracoviště Španělska v Jižní Čechách. Maňána, maňána, maňána. U nás kučáčos? U nás cerveza, por favor. U ty jogatore? Tak jo, básne. No, cože? Vásin. Já jsem přemýšlel. Vásin. Já bych to nechal na díl trošku. Nech to na díl. A jak ono to vychází z toho, že něco trvá déle, ne? Tak to je... No, no, jo? No, ale nedává to smysl. A ono to trvá déle. To existuje, že něco trvá déle. Ale tak máš jako bodovej, časový údaj, jako úsekovej, že? A jak déle se říká normálně, ne? Déle, jo? Ale to je úsek. Ale to je úsek, že něco jako trvalo déle. Přijdu déle, můj příchod bude déle. Ne, tvůj příchod bude později. Můj příchod bude později. Ty přijdeš, to jsou kámo dokonavý a nedokonavý slovesa. U dokonavých sloves můžeš u dobrého bydu použít. Ticho! Jak je to bohemistů? Někdo mluví. Přesně. Kdo? To je tam název té básničky, pro boha. Tam dává hrozně takhle. Je to ticho? Ticho! Někdo mluví. Strážce se plazí chrámem, co stříbrné šípy láká. Ze tmy se ozývá cizí hlas. Slova však nezní jako od zabijáka. Někdo truchlí zapadlého druha, věnuje mu poslední přátelský dotyk. Udělat z něj průvodce je dobrý nápad. Dávej ale bacha, je tu přítomen notik. Bacha na notiky, jsou pěkně nezbytné. A pozor, tohle byla báseň k epizodě, ale samozřejmě máme ještě báseň k narozeninám. A když říkám samozřejmě, tak tím myslím, že to není samozřejmě, ale že samozřejmě, že Banánek je naprostý šéf a skvělý týpek a že nám složil další báseň, chápete mě? Mm-hmm. Yes. Jako některým to doteče díl, to nevadí. Nevadí. Vysvětlíme o instrumentu. Dneska celou epizodu, oh, díl. Dodatek. Všechny, tak nevím, jestli to znamená, jak to je dodatek. Můžete se vrátit za tím ďáblem a díl? V Robloxu. Báseň se asi jmenuje dodatek. Jo, takže báseň, dodatek. Díl už čekat nebudu. Autor Banánu. Byl jsem tu na začátku a budu tu stále. Yes. Ať už na streamu, nebo v kotvě v sále. S přáteli ze všech koutů známého světa budeme tu dnes, zítra a pak i po další léta. Přeji vám krásné nataženiny, již čtvrté a zdaleka neposlední. Jak se říká, máme přání jediný, ať se daří a zážitky jsou nevšední. Děkujeme Raid básnánku. A pokud se vám líbila tato báseň na Twitchi či na YouTube, okamžitě pusťte Discord, najděte Růmku poezie a hoďte tam Banánkovi srdíčko, dráčka, co drží srdíčko a party dráčka, který slaví. Teď to mám před sebou, vidím, že jsou zatím 4 reakce, chci vidět další. Jak jdu na ty ruce? Jedu, makám. Mačkám. Nicméně to je zřejmě řečeno všechno, co jsme chtěli říct. Počkej. To znamená jenom jediný. Ještě nemůžeme. My všichni tady. Jenom 4, 5. Dobrý. A vy doma se můžeme společně vrhnout do další epizody Stříbrných šípů. Pam, pam, pou.
kde jsme posledně skončili, než jsme posledně skončili. Stříbrné šípy se nacházely v kasíno městě Festlarest. Setkali se tam s Soltisem, což je taková zvláštní postavička, kterou jste odhadovali jakožto vašeho spojence. Nicméně zjistili jste, že on sám a možná celá jeho skupina pravá strana Geparimu, potenciálně včetně Emiliana El Hosia, jsou tak trochu podvod, nebo nejsou úplně tak kladně smýšlející lidé, jak byste čekali. Slíbili jste ale, že si rozmyslíte jeho smlouvu, potenciálně ďábelskou smlouvu, a rozhodli jste se, že rychle město opustíte a vydáte se do Trojskalí. Teleportovali jste se do překrásného, prosluněného velkoměsta Cexlanu, hlavního města Elský říše v lesích Terenčox, kde jste nestrávili ale moc času a vydali jste se právě směrem k Trojskalí, ke třem chrámům na třech horách nad tržním městečkem Smír. Když jste tam došli, zjistili jste, že Smír, ač stále funkční, i když ty chrámy už vlastně nefungujou, tak je pod neustálým stresem nebo útlakem. V jednom z těch chrámů se usídl Červený drak a to je možná ten největší problém, který se tam v současnosti děje. Červený drak, dospělej, Emberclaw, dokonce vytvořil určitý kult nebo takovou jako komunitu lidí, kteří smýšlej na jeho přítomnosti, takže je pozitivní a že vlastně přinese městečku jenom to nejlepší. Je to ochrana před orky, který vlastně vyplnili město předtím a tyhle ty lidé jsou určitou dominantní skupinou v tomhletom městě. Vy jste se ale setkali s pardálkou Allison, což je postava, se kterou se zná Aaron, a zjistili jste, že pravděpodobně z její přítomnosti tadyhle v tom městě získala určitý psionický dovednosti. Nicméně následně jste se vydali prozkoumat všechny ty chrámy. Nejprve jste prozkoumávali jeden opuštěný, kde jste prakticky nic nenašli. Následně jste mířili i k dalšímu. Setkali jste se s kultem draka a jeho velitelem Lurtem, kterýho jste následně přemluvili, aby vás dovedl k tajnému vlezu do podzemí. Tenhle ten vlez by měl vést do chrámu, kam celou dobu míříte. Do chrámu pod Trojskalím nebo pod chrámem mysli a chrám ducha a do chrámu, který se jmenuje Selenil, ilitického chrámu. Když jste do něj vlezli, zjistili jste, že tam jsou ilitický nápisy, což jsou vlastně jenom čtyři čáry, které jsou různě přerušované, aby těma chapadílkama dokázali číst, jo, takže prostě jenom jdou a zjišťují ty informace z toho, jak je to přerušovaný. Zjistili jste pár informací ohledně toho, co tady existuje, co tady bylo. Zjistili jste něco o jméně, který jste už jednou slyšeli. Těžko říct, jestli se vám to spojilo nebo ne. Nicméně v další místnosti jste nalezli dva notiky. Jeden z nich byl mrtvej. A pak jste tam nalezli pokračování chodeb hloubějíc do podzemí. Pokračovali jste do poslední chodby, kterou jste navštívili posledně. A uvnitř jste našli velký vyprahlej lavor, nebo takovou velkou lázeň, prostor na bazén vlastně, kde jeden z těch notiků se začal hejbat a potom si uvědomil, že ten druhý je mrtvej, tak začal utíkat pro toho druhého a v tu chvíli vám utek. Tam jsme skončili posledně. Aaron čet nápisy a něco si z toho vyčet, nicméně já se teď chci zeptat, co chcete dělat. Jedna z posledních věcí, kterou jsem čet, nebo myslím čet, byla popsána ta hierarchie. Tak jenom to jsem si chtěl jenom bez, to jsem si nestihl zapsat minule. Jasně. Rasa. Jasně. Jméno. Jméno. Uh-huh. Místo. A město. Uh-huh. Patrně nějaká hra divná. Město moře kuře. Z té místnosti jsou ještě nějaký další východy? Ano. Z té místnosti vychází jeden mohutný východ, který je jako součástí té architektury, směrem rovně proti vám. Zase se nachází víceméně u země, je tam nějaký schod, oni poletujou pravděpodobně, takže chápete, že ta architektura je jako uspůsobená tomu, že lidi můžou lítat. A další díra je přímo uprostřed místnosti, nedaleko od té lázně, která vede někam dolů do podzemí. To vypadá čustě taková jako díra. A když jste okolo ní procházeli, tak to vypadá hluboce. Jak je široká? Na toho ilitida, řekněme, jakože kdybys tam skočil takhle, tak se tam vejdeš. Mm-hmm. Dory, můžeš poslat průzkumníka? Jako zkusím to, no. Ale
Jakmile to bude zpátky tam ta věc, tak nemluvím. Jenom, jako byste věděli, že to jako... Čiťo! Ozdívá odvodle. Tadle, no. Slyšíte šoupání věci od směru toho notika. Pravděpodobně si nabírá toho druhého na sebe a začíná ho táhnout sebou. Tak jenom slyšíte, Cíťo, já tě zachráním, počkej! Takže když tak se mě ptají takhle, nebo jakkoliv, a já budu jenom kejvat, jo? Jenom, aby jsme si to dokáděli čistý vzduch. A vysíláme to píra do díry. A já bych mezi tím chtěl ještě se podívat na ten oltář, nebo ten lavor. Jestli tam taky nejsou nějaký symboly, nějaký nápisy, něco takového. OK. Poprosím tě na investigation, na perception za netopíra. Můžu víc, ale já mám akorát výhodu? Určitě. Za netopíra, anebo se můžu podívat skrz něj? Můžeš se podívat skrz něj, jestli to něco mění na statistikách. No, nevím, jak přebírá statistiky, ale teďka asi jako je ten čas, jestli můžu jakoby na chvilku ohluchnout a podívat se přímo skrz něj. Mm-hmm. Jo. Hoď teda na perception. Jo, když tak hlídám. Nic nestalo. Investiguju za 22. Mm-hmm. 18. Pravý odaj, aby to bylo 22. To je prostě. OK, začnu tadyhle. Na celém tom vlastně vyšším takovým stupínku okolo toho lavoru je nápis. Zde leží srdce našeho kolektivu, zdroj naší jednoty. Mm-hmm. To je ten asi nejdůležitější nápis. Ty vlítáš dolů? Mm-hmm. Pokud je to na, jakoby, nevím, co tam ještě je, ale pokud to je na hearing, tak má s výhodou jako netopír. Takže jenom, jestli něco uvidím, tak ne. Jasně, ty spíš se snažíš podívat, co tam je, asi ne. Spíš jako no, než se podívá a pak reagovat dál, no. Jo, slítáš dolů a skutečně zjišťuješ, že tohleto je prostorná jeskyně o velikosti zhruba nějakých, možná 200 metrů. Mm-hmm. Dolů to bude nějakých třeba 30, pomalinku slítáš s tím netopírem. Dokážeš odhadnout, kde je zem. A jasně vnímá, že dole jsou budovy, které jsou dost podobnou architekturou jako vlastně těch prvních několik místností, které jste prošli. Kopulovitý díry v různých částech těch budov. Není to, že by to mělo vchody prostě, ale má to zase jako jednu díru u střechy, jednu díru někde na boku. Takovýhle spoustu malinkatých místností se tam nachází. Něco, co by se dalo odhadnout jakožto cesta, spíše to jako místo, kudy třeba chodili věci, které nedokázaly lítat. Mm-hmm. Vidíš, že jeden východ z této obrovské jeskyně je taková malá další chodbička, která někam vede. Jednoduchý město vlastně. Mm-hmm. Můžu dál letět? Ne? Nebo možná bych si chtěl... Asi už neuvidíš ty skrz sebe. Jo, takže ho můžu vyslat, on by mi jako... Mm-hmm. OK. Ale chtěl bych se ještě tam, dokud jako ještě můžu jako zkusit dál zaposlouchat, protože teďka neslyšíme nějaký ten randál, který tam občas byl, ne? Hoď na perception teda s výhodou. S výhodou taky za netopíra. Mm-hmm, za netopíra, když zlítá tam dolů do té místnosti. Mm-hmm. No, to výhodou se pomůže a to je wisdom, že jo, tak to je 10 jenom s výhodou. Mm-hmm. Takovej ten klasický zvuk podzemí, odkapává někde voda, někde si něco zašvitoří, může to být stonožka, může to být brouk, může to být krysa. Ale vlastně hrbový ticho. Ale přesně, jinak jako vesměs ticho, no. Možná někde spadne kamen, že jo, takový ten zvuk. Tink. Hmm. Tak od vyšlu, jakoby, ať jako nějak tam zkusí lítat jako mimo dosah a snad se vrátí a vypnu, vypnu to sem zpátky. V tuhle chvilku slyšte, Cíťo, pojď! A vidíte, jak dovnitř místnosti je vhozený ten druhý notik. Spadne tam rozlámaný, že jo, prostě celá ta mrtvola se tam tak jako skroutí divně. Jasně vidíte na první pohled mrtvej. Nejsou na dálky jasný jako příčiny smrti. Uh-huh. A vidíte, nebo respektive ty, Aarone, teď se s ním dostal až dostatečně blízko, předtím si jako nešel až k němu, že jo, protože on byl v té místnosti. Máš pocit, že tohle to mohl být tvůj mistr? Ten notik. Zítě. OK, tak... Do místnosti se skakuje notik. Cíťo, a takhle s ním třese. Ty jsi mrtvej, pane bože. Ostro uší a teď se za vás zadívá. A dívá se na tebe. Hoď deception check. Nemám ostrý uši, ale... Jedno. To je jedno. Já chci vidět tajemství. Deception, jo. Mhm. 4. Prin,
princezna. Jedna z nejvyšších a přitom kněžkou. Asi nerozšíří královský rod. On za sebe jednak o tom bojí. Tak on stejně lže, ne? Asi, takže... Jo. Cíťo, pane bože, a začne s tím zase přát, že jo? Že on mě říkal, že jsem byl chlap. Tak cože, jednou nemá. Někdy si vymýšlí, někdy si nevymýšlí, evidentně, jo. Víte někdo, těchto... cesty, to vidíte. Víte někdo o těchto stvoření něco víc? Já jsem to v životě neviděla. Že jim pořádně hrabe. Telepatie na Doryho? Pamatuju si něco ze svého minulého života? Mohl bych to vědět? Hoď na arkanu. Dvojkáky na kostce. Šest. Spíš ti přijde, že ne. Jsou to znetvoření věci. Už to je moc. Jak který, jo, ale prostě asi bys to poznal spíš na jeho chování. Ale jako, že mrtvý, jak těžko říct. Jasně, jo, takhle, to jo. Na tom mrtvém, ale na tom živém teďko. No, mluvím, že když by si třeba pamatoval, jak dělat experimenty kouzelný, jak jako nějaké věci, jo. Tak by to asi dělal, jo, jakože tak by se snažil třeba dostat z téhle podoby. Pravděpodobně tenhle ten je jako hodně hluboko v šílenství, no. Hele, a prosím tě, když mohl bych můj mistr, tak myslíš nějakého mistra, kterého jsem měl najít, a ne jako Rexa? Ten pocit je takhle jednoduchý. OK. Rexa ne, jako vlastně ty jsi ten pocit měl párkrát už posledních, jako... Jo, že měsící. Je to to samý. Jo, OK. Jdu k němu blíž, no. Mm-hmm. Ale pak uvidím to druhého natyka, se jako zarazím a... Efi? Mm-hmm. Pojď se mnou, prosím. Nedůvěřivě se na něj podívám, protože takhle na mě nikdy nemluvil. Potřebuju ochranku. Jo, tak, jasně. Jiraz, já se zkusím schovat před ním, tak já mám. Já mám výhodu. Mm-hmm. Nám to jde, viď? To vypadá na tomhle stvo teďka. 21. Mm-hmm. Jo, tak. Nevšímá si tě. No, tak jdu se podívat na příčinu smrti toho druhého. OK. Tam jdu přesně já taky. No. Můžete hodit do bar 2 na medicínu. Já jdu zabavit toho nozika, no. A takhle já to vyčumí z toho metru. Já nejbudu čumět takhle taky. O tobě už něco vím. No, ale já o tobě nic nevím. Taky mi něco... 19. Já mám taky 19. Aha. Hoď mě prosím tě deception check. No to nevíš. 11. To je... Já musím hodit na insight. To je fail 12 proti tobě. Páneček si nevzpomíná na svou minulost. Také nobilita. Neuvěřitelné, nejste bratři? Kdo? Kým? O komu víš? Pojď, dvi se na mě, mluvte na mě. Zapomněla všechno, zapomněl. No, jako, tak... Když se na to díváte, na tu mrtvou, promiň. Pořádku. Je to dost jednoduchý. Vypadá to na několik bodných ran skrz tělo, úzkou zbraní, bodnou. Zbraní, jako... Zbraní. Krátkým mečem, dlouhým mečem, něco takového. Dost podobná příčina smrti, jako většina předchozích, který jste viděli. Já předpokládám, že Falan si myslí, že je schovaný a je tam někde vedle mě, že jo? Mm-hmm. Jenže já díky blindsightu o něm vím. Asi jo, řekněme. Takže... Asi takhle jako nefunguje ten stealth, jo? On jakože se musí za něco schovat, ty o něm nevíš tu chvíli. Jenom jako... No, takže zase to samý jako předtím. Tohle už jsme viděli několikrát. No, ono to je spíš jako, že se ho všimneš, jo, že se tam nachází. Ale ne, že jako nutně o něm víš. Ty ostrouší, já jsem kdysi v nějaké knihovně četl o takový zvláštní rase, která byla něco jako otroci těch Illithidů, který potom jako zdrhli a bojují proti ním. Není to možné, že to jsou oni. Nějaký, jako, že byli git něco a git druhý a jedni z nich právě jako slouží a brání ty Illithidy dál a jedni vlastně jako je, se snaží vraždit. Tak možná jestli tady není nějaká takováhle patrola tady těch gitů, která zabíjí. A mají nějaký tenký drápy, nevíš? Možná mají prostě kudlu v ruce. Jo, to jo, jenom mě udivuje, že mi přijde, že na každém z těch lidí, který jsme našli, tak prostě tam je ta samá bodná rána. Tak to mám... Vypadá to, kde to bylo furt tou samou zbraní.
Jakože to poznáš takhle, že to je jedna stejná zbraň? Nebo jako je tam něco nápadného hodně? Je hodně tenká, úzká. Jo, ale můžu existovat dvě takový klidně. Jo, to jo, no. Jenom právě proto mě napadlo, jestli třeba nemají drápy, víš, tenký dlouhý. Ne, nejsem si jistý, je zase tady o nich ne, ale vím, že něco takového je. Ty nevíš něco tady o nich? Pojď na Arkanu. 14. Vzpomínáš si, že jejich zbraně byly, a teďkon si pamatuješ takovou jako jednu zvláštní divnou lekci, jo? Něco se tam mluvilo o těch astrálních projekcích a o tom, jako jak se můžeš objevit v jiných pláních existence. Přišlo ti to jako strašný sci-fi a vlastně jako něco, k čemu se nedostaneš, žádná historie, politika, nic. Nicméně tam se říkalo něco, jako že jejich zbraně můžou být nebezpečný pro tadyhle ty jako astrální projekce a tyhle ty jako cestování, takže to je k těm zbraním asi to zajímavé. Ale spíš jako, tím, jako nic neříkáme. Jako. Pamatuju si ještě jednu věc, která je zajímavá, a to je, že tady ta část těch gitů, co potom bojovala proti těm Illithidům, tak některý z nich lítali na dracích. To nevím, jestli není pověrná pohádka, něco takového, jo? Možná nějaký jednou spadnul na draka, ale pak toho pak tak namalovali a pak stala legenda, jo? Ale něco prostě takového. Jako, jenom to jako drknu, jakože. Jako, píš, jako, že tady... Jako, že jsi tu zaparkoval draka, jo? No, tak když bych si zaparkoval draka, tak... Už nevím, jestli nemají třeba dole v modrý zóně, že to stojí víc. jsem rád, že v Soulbridge tohle není, ale jestli to má neoport, brzy bude v Soulbridge. Ne, proto to máme, no. Tam, když chceš parkovat vůz, tak musíš být přímo jako někde, kde to je určený vlastní jako pozemek nebo takhle. Jinak jako rezidenční zóny tam máte. Modrá no, zóna, půlka no. Ty můžeš tam před barákem, musíme jako říct. Jo, jo. Vážně musíte někde platit za to, aby kde si vzdají jak tam neserou koně všude? To je hnedka úplně jiný info. A hlavně věřím, že když potom přitáhneš domů z práce, tak seš rád, že máš jde zaparkovat. No tak, přijdeš z fachy, víš, to je hned. No, každopádně, vraťme se k těm zaparkovaným věcem. Ten zaparkovaný drák, jo, jakože, ono to zní jako celý až moc jako to, ale mně prostě přijde, že tady je něco, co bodá nějakou zbraní, jestli si vybavuješ něco takového, já nevím, jak říkám, já jsem četl nějaké ty historky, legendy, nesmysly prostě, tím, jak tady, že jo, to potkávám, čteš nějaký věci, Bůh ví, co z toho je fikce, že jo, vlastně, co je jako, co je pravda, ale... No víme, že je to něco, co zabíjí členy našeho řádu. Jestli tady je ostro uchej týpek, nebo týpci, kteří jdou po věcech, co mají společně s Illithidama a tady parkuje drak. A nezdá se, že by tady byl na blikačkách. Tak tady někdo něco hledá. Pojďte mě vytři na religion. Já jsem neviděl asi... Vzdělání, jo. Ale Dory, ale já toho dotyka zaměstnávám, takže na ně můžeš klidně. Vzdělání v religionu, řekl. Ty se s ním povídá. Potenciálně vzdělání v religionu. 15. 20. Co rozhodl? To dva za mě říká. 12. Asi nic, no, jakože... Ty draci s tím můžou být spojený, z jakého důvodu, nebo proč, nebo co. God knows. Jako takhle, jako hráč vím. No, tak vidíš, tak to může říct stejně. Jo? Určitě? Jo, určitě. V tom případě... Ta legenda ohledně tohohle toho pokračuje. Ty draci jsou spojený s tímhletím národem. Kdysi dávno, úplně na začátku, byl jeden národ. To byly ty giti, ne? A pak se rozdělili. A pak se rozdělili a vlastně ta část těch, který bojují proti Illithidům, tak ty vlastně potom šli do prvního kruhu pekla, do Avernu a uzavřeli tam smlouvu s Tiamat. A ne to, není první kruh pekla to, kde tam si tak jako sedí ten Pazuzu, který tady svolával ty Kergesardi? Není to možný? Pazuzu byl démon. To je démon, no to k tím pánu to je vyřešený. Já jsem se jenom tak, hele, démoní ďáblové, kde se tam má vyznat, jakoby. No, co je podstatný je, že je tady zase jeden člen našeho řádu, potenciálně mrtvej, nebo změněný na notika a potom mrtvej. Jo. Cítěl byl očividně člen našeho řádu. Cítěl? A nemohl by tenhle taky člen vašeho řádu. To je to, jak víš? Promluvila ke mně síla jo, naší chápu. Mysli. Jo, jo, jo. To je stejný pocit, jako jsi měl v těch ostatních místech? Jo. Takže všichni ty jako náhodný mrtvoly byly členy tvýho řádu podle tebe? Myslím si, že jo. Okay, minimálně většina z nich. I ty mořský lidi, co tam byli? Mořský lidi? No ty jak byli v té míse. Jo, jak tam... Jak tam našel tu laborku šílenou. Tam úplně jsem ten pocit neměl. Jo, ale... U toho barona. U toho barona, jakože u jednoho jo, ale... Jo. A tam to bylo asi hlavně o tom, že tam byla ta laborka jako taková, i tam to asi nebylo o tom jednom mrtvým členovi řádu.
Nicméně to mě vede k myšlence, že vždycky to bylo takhle propojený i s tím, i s tím, co chtěl Gruldan. Jak myslíš teďka? No, když nás Gruldan někam posílal, tak no nemyslím si, že chce to tělo, ale myslím si, že Tarecky si mohl mít něco u sebe. Mě se něco napadlo. No. Odkud se berou ty vaše síly? Co když tě taky nějak nenápadně změní postupně na to takovouhle věc a ukážu na toho dotyka? Tak to se stalo jednou z několika případů. Spíš bych se bál, co má jako větší incidenci, je to, že ho možná někdo ve spánku bodne do žeber. To je možná to, co je možná větší strach. A dneška, to se nestane, když ten nás... Bodne dneška nespíš na to, sám nikdy už. Když nás na toho někoho tolik... To, že máš robota a kočku, jako to je krásný, ale od dneška už nespíš sám. Teď jsi to podepsal. Já zkusím jako zašeptat, jako jestli... Já jsem snažím ho furt jako nějak to, zabavovat toho dotyka. Tohle se ti stane, když to hodně přeženej z magií. To, co dělá Aaron, je víc jako... Teď on taky dělá magii. No, ale nedělá to magicky. Takže se změníš v notika, když používáš moc magie. No, už to mě ty používáš moc magie. Ne. Když jsme... Já z magii neumím. Když jsme u něj s Pánem byli, nenašli jsme u něj něco u toho notika? Ne, vůbec. A tenhle ti fakt nikoho nepřipomíná, ten živý. Takhle už minule chtěl nějakou takovouhle jako věc přinést, jako bylo to tělo, takže... Podák jsem cítil. Museli ho za ostrouší. Pamatuješ si, kdy jsi se s Cíťou potkal? Cíťa byl můj přítel, vždy byl můj přítel. Nejlepší přítel. A co jsi dělal předtím, než... Zkoumali jsme. Proskoumávali jsme temné síly. Jaký temný síly? Dávné světy, daleké světy. Cíťa zemřel, pane bože, Cíťa zemřel. Soustřiď se. Tady jsme. Má jedno oko. Tak to tady jsme, tady jsme. Jak jste mě světy, jste to světy. Světy, kam by se nemělo podívat oko člověka. Podívali jsme se tam a viděli jsme nevídané, slyšeli jsme neslýchané, viděli jsme vše. Rozměry, které byste nedovedli odhadnout. Asi mi to za to riziko stojíte, tak to. Brání se. Ano, ty to. 15 na kostce. Kámo, to je přesně co... Počkej. Na co? Save DC je 15, to znamená, že savenul. A na co to je? Wisdom. Wisdom, to je 15 přesně. Mm-hmm. Takže savenul. Co přesně dělal ten notik v tým, v tom akvárku, nebo co to bylo? On se tam prostě tak nějak... Tak se jako... Málel. Magorsky. Magorsky. To je slovo. Ale já nemusím to? On nesejbuje. Na ty základní slova ne, no vlastně, na ty základní myšlenky. To je, chci se dozvědět víc, chci se dozvědět víc o těch lidech, chci se dozvědět víc o Cíťovi, chci se dozvědět víc o tom, jak Cíťa umřel. Jo, vzpomínám si, Cíťa umřel, že ho zabodali ostrouší. A takhle se to trošku. A nesmí. Tím pádem se ho chci ptát, jak vypadají ostrouší. Ostrouší, vidíš jenom ostrý uši. Fakt jde nic? Asi ne, no. Protože ty nevidíš, jo? Ty cítíš ten pocit z nich. Já vím, no. Špičatý uši. To je to, co si na nich všimnul. Jsou vysoký? Vidíš, jak jako, nebo ta myšlenka je takový jako jemný potvrzení. Se jako... Jakoby řekl ano, ale proti té formě, ve které se nachází teďko. Třeba proti tý... taky. Přesně, no. Chápu. Co jsi viděl v těch světech? Věci, které jsem vidět neměl. A pak Cíťa zemřel. Ostrouží! Dokázal si pohybovat věcma svojí myslí? Nikdy. Proto jsme zkoumali, ano, proto jsme zkoumali. Zkoumali jsme jiné formy. Jiné formy kouzlení, jiné formy magie, všechno jsme zkoumali. Myslíš jiný formy magie jako tohle? A jenom se obrátím, jestli tam uvidím cokoliv ležet na zemi a prostě to jenom zvednu, aniž bych cokoliv udělal, jakkoliv sehnul. To je ono, ano. A zakouká se na tebe, potřebuji, aby si hodil konsej. Pojďme. Konsej. O, 19. 19 je safe, ale cítíš, jak jako kdyby ten jeho pohled tě zmačkával, nebo ani ne jako silou zmačkával, ale cítíš takový to, jako když
seš večer unavenej a už si potřebuješ jít lehnout, tak máš takový to zúžený vidění. Tak přesně, jako kdyby si prostě zapadal do té jeho oční jediný štěrbiny, kterou tam má, a je to dost nepříjemný pocit. Tak jako se koukneš vedle a v tu chvíli to skončí. To je ono, ano. Kouzla. Další kouzla. Chrám bych byl plný. Ano, Selenil. Proto jsme sem šli. A pak Cítě zemřel, pane bože, Cítě zemřel. Ostro uší. Proč je tady jedno C? Tady je C, mezera, lo. Přemýšlel, jestli to říkáte na filmu. Říkám já. Stejný magoří. Žil se ta role. To není rozdíl moc. To je sílo. Sílo a tak. Myslíte, že je možný, že tamhle týpek byl taky členem našeho řádu? No, jestli tady zkoumal něco s tvojím... Jak se jmenuješ ty? ...členem řádu. Škyt! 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 A Cítě? Škyt! Cítě a Škyt? To je takový... Měl jsi jiné jméno předtím? Nevím. Nevím. Na druhou stranu, kdyby byl členem našeho řádu, tak proč by ostro uší zabil jenom Cítě a ne jeho? Divoká magie. Možná Cítě uměl něco, ale on ne. A ty jsi u toho byl, když Cítě umřel? Ano, schoval jsem se. Byl jsem schovaný, bál jsem se, ale ostro uší zabili Cítě. Pane bože, ostro uší zabili Cítě. Musíte ho zachránit, musíte ho nějak zachránit. Kdy jsou ostro uší? Kdy jsou ostro uší? Kdy jsou ostro uší? Utekli, zmizeli pryč, zase zpátky na povrch. Nejsou? Ty jsi kdy? A kdy se to stalo? Nejsou ostro uší ty borci s těma čepičkama z papíru? To asi ne. Ty blbeč, tebe nezvládne. Ty by nic neviděli v té chvíli. Dva by zbyli. To je správně podobný, no. No i když ten řízek poctivý, ten by si nenechal. Orken a... Orkensval. Orkensval a Bulken. Jo, každopádně... Prostě no. Musíme tady prohlédat asi víc, jako tady... To jsem se chtěla zeptat, jestli jdeme dál. Ne, rozhodně jdeme dál, já jenom přijde mi, že by mohl nám dát nějakou zajímavou informaci, a no jak se k ní dostat, no. Já mám taky pocit, že jste mi pojistná na týpeček, teďka. To asi jo. A ve Cítě? No, Cítě asi potřebujeme, on nás bez něj nepustí, proč si myslím. Schovej ho do baťohu. 36 dní, 3 hodiny, 28 vteřin, 28 minut, 3 vteřiny. Tak se z toho zpátky dlouho? No. Počítejte rychle. Měsíc. 36 dní a něco. 36 dní a tady ten zbytek je, no to bude půl noc, bez tak, nebo ráno. Bez břesk. 36 dní je... Teď je 15. 8 dní, 8 dní a měsíc zpátky to je. 15. To je 15. brzam. Nebo měsíc má 30 dní? Různě má přes různě. Různě má. Teď je 15. Mělo by to vycházet na 9. zkrátka. No jasně. Jo. Ok, no jasně. Ok, takže 9. se tady něco stalo, protože To je klasický den, kdy se mi zdají sny. Jo, a to je jeden měsíc předtím, než nás poslal Gruldancem. Podle mě. Není to ten datum? Ne, je to ten měsíc. Gruldan vám zavolal rád. Jo, Tarkin nás, jasně, ok. Takže Gruldan věděl, že něco děje, trpaslík věděl, že něco děje. Ten trpaslík, který jediný jako se nezměnil asi tady v tady tu chapadláckou věc. Co když ty, který hledáme, nebo ty, co tady to dělají, tak prostě oni neutíkají, ale jenom se zjevují v ten den. Je to dost možný. Možná vůbec nechodí jako... Světy? Jo, no. Oni podle mě dělají něco, že prostě vylezou. Takový to jako, když zakouzlíš ten, víš co myslím, blink a seš jinde, tak jestli nechodí z ničeho takovýho taky prostě. Ale tím pádem je to docela průšvih, protože kdyby najednou si všimli mě, tak to znamená, že nějakýho 9. večer můžu čekat, že se objeví za mnou a probodnou mi záda. Musíme, no to nebudeš spát sám. Musíme doufat, že zbývá členům řádu, co jsou ilitidi. A doufat, že se nezníš ty ilitida. Si myslím, že jsi možná v bezpečí. Proč? Protože ty jsi říkal, že jsi s nima nikdy nepřišel do kontaktu. S Mindflayerama. Mm-hmm. To znamená, že s největší pravděpodobností nemáš půlce. Cože? Jakože by dostal půlce někde, myslíš už? Jakože to počkej, ty myslíš, že zabíjí členy řádu, protože v sobě mají ty to věci? Dost pravděpodobně. Pokud je ta legenda pravdivá, opravdu tak je, tak tyhle ty gitové, tyhle ty ostrouší, kteří lovějí Mindflayery, ilitidy, tak lovějí tu rasu. OK, takže myslíš, že členové řádu v sobě mají naočkovaný
Tak jestli tady mají pod sebou kolonii, kde tady očividně je něco, kde těch iliterů asi žila spousta podle toho, jak tady mají podepsaný a dokonce je pojmenovaný jako město, tak jakože... Ale kdyby se to stalo, v řádu byli lidi, kteří byli vysoce, kteří tam byli dlouho a byli všichni jako lidi. Možná ten experimentuje na těch, co jsi viděl v míse. A to, že vlastně většinou ty umoci pošlou ty méně umoci. Tak. K tomu, aby se s ním něco stalo. No, jestli se tohle dělo, tak by o tom podle mě Rex věděl. No, tak Rex ti to taky spoustu asi neřekne. Předtím. Já vím, já jenom přemýšlím nad tím, že je důležitý asi ho potom najít. No. No. El? Ano. Myslíš, že je to možný? V tu chvíli se na něj cítě podívá. O, pojď mi, pojď mi. A v tu chvíli cítě odpadne. Oh shit. Do bezvědomí. Co jsi mu to udělal? Prostě spadnou na zem do bezvědomí. Počkej, cítě, ten co není cítě. Ten co není cítě. Škyt. Yes. Počkej, a my jsme to viděli, že se podíval na L. Jo, úplně jste viděli takový to přesně, jak se kamera přesune k tomu, co se děje. El se podíval jakoby na něj a v tu chvíli si škyt odlít. Co jsi mu to udělal? Já prohledávám Insta. Dneska ho prohledávám. Nemá na sobě nic, no, jasně vidíš. Nemá na sobě ani žádný jako oblečení, kdyby mohl něco schovávat. Můžeš mu vyrvat oko, ale je furt bezbědový, jakože žije. Má to nevýhodu. Už nic nezjistíme. Má to výhodu, bude chluku klid. Jo, a nemůžeš se teďka dostat do... Nevím, co se stalo. Do hlavy. Hlavy toho? Nevím. Co se stalo? Nevím. Jak jsi dokázal takhle vypnout? Není možný, že prostě naboral to, že to není živý ten, živá bytost. Hmm. Nebo se mu to vrátilo zpátky. To je možné. No, každopádně, jak se ti zdá tato teorie? Která je její část? Ta, že by elitidi členy řádu naočkovali. Zdá se mi to. Potenciálně možné, ale nepravděpodobné. Tam spíš je otázka, jestli nebyl nějaký pakt tady, víš? Dlouhodobě tudíž jako mohli být některý, já tam nevím, jak tyhle ty jako půlci nebo věci mohly fungovat, ale asi jako to mohlo mít jako víc než jednu funkci, že? No, tyhle věci ale žerou lidi a mozky, ne? Nebo jak to funguje? Ty víš, Bahy, určitě něco ještě. Mozky. Mozky. No tak jim museli asi možná dávat nějaký příděl lidí a možná a musí... odměnovat, že to dávali nějaký schopnosti. No, víš, jestli ty půlce prostě nějaký vyvolení neměli prostě deal? Na jednu stranu jako pojistka, na druhou stranu jako nějaké jako uzavření paktu? Takhle, já si nejsem úplně jistý. Naposledy, když jsem tohleto viděl, tak to bylo v knihovně někde v Silverbridge, kde jsme byli. No jsem to jenom lehce zahlídl. Seramorfóza, což je ten proces toho, kdy se měněj, má přesně daný stádia. A ty stádia jsou neměný. Trvá to přesně 7 dní. Je takhle to je definovaný přesně tak, jo. Okay. 7 dní. Co chtěl dohledat přesně, kolik to je. A jsou tam rozdíly, to je na podle těch ras. Co to s tebou udělá? No některý se prostě promění v normální ty. Normální no někdy ty. Proběhne úplná seromorfóza. A některý rasy proto nejsou úplně způsobilý. Jo. Takže tím vyloženě se nabízí, že prostě mísa bylo místo, kde na tom experimentovali, no. Mně trochu připadá, že právě ten týpek se vypadal jako ty mořský lidi, takže to byl tady ten špatně zmorfovaný ještěr. Jako byl možná týpek z společenstva. A když jsme u toho draka, tady se zjevil u společenstva a všichni zmizeli, tak mi skoro přijde, že mohl přiletět nějaký git na drakovi do temno záře a čapnout tam violinu sebou. Pravda, jsme se neptali asi, že jo, kdy je tady ten drak. Neptali? Na temnozáře? Na temnozáře no. Přiletěl tady, bílej drak. Ten červený. To je jedno, jaký můžeme si vyčervený drak. Bylo to s červenýma drakama. Okay. Tak to asi nebude. Ale spíš, jestli tady ten červený drak, ten jako... nepřiletěl před 36 dny. Podle mě jsme se neptali, jak je tady dlouho, ne? Nebo nějak jenom všeobecně, jako, že už je to dílo. Jestli vypadala ta měsíce už jako postavená, jako znova víceméně víš, a jako už se lidi zpamatovali. Rozhodně to vypadalo dílo, že tam je ten drak. To by to ještě hořelo možná, že to bylo před měsícem. Ale může tady být třeba jakoby, já nevím, jo, plus 7 měsíc k tomu nebo plus 5 měsíců k tomu. Mohlo se to stát jako před půl rokem, když se začaly dít ty divné věci všechny. Jo. No každopádně asi musíme dál. Mm-hmm. Otázka kam, než jsem tam zalítnul dolů netopírem, tak tam je město normálně. Jakože nějak velký, jako jaký třeba 200 metrů, ale prostě jako...
nemají úplně schody nebo výtahy, spíš prostě lítají. Asi bych teda pokračoval tamhle tou chrbou a uvidíme, no. No. Když se najdem, tak při nejhorším bude muset do toho města. No, ale bude muset potom nějak to vymyslet s lítáním nebo nějakým slaňováním, protože to tady vidíte všude, to prostě tady jako úplně jako nechodí po svých jen tak. Mají to vyřešený něco, no. Hele, a prostě když jsem procházel ty nápisy na těch zdech a tak, tak jsem prošel celou tu místnost, jakože není tam nějaká část místnosti, co jsme ještě jako neprošli, nebo to? Možná tady mohlo být něco jako do hlubin poznání může vstoupit jen ten, kdo ovládá mysl. Toho máme. Co s tím? Škytem. Mám ho pořád hlídat? Teď, když je takhle vyplej, asi ne, to příště na něj nasadíme L, aby ho hlídal. No, ale jako, tak já nevím, chcete je spoutat, nebo něco taky vzít sebou, nebo... Jako ten... Jestli je tady 36 dnů metrů, tak buď to tady bude furt, nebo se nás začne hledat, takže to asi je. A nebo ho najde ten strážce, který tady je. No, to je možnost. Vzít tady, co kope ten velký tunel? Jo. Tak doufám, že najde dřív jeho než nás. Tak ho vezmeme sebou? Toho strážce, co asi ne? Ne, škyta. A co s ním? Necháme ho teda tady, tak aspoň schováme někam. Já si myslím, že už nám stejně víc neřekne, že prostě jsme jako... Že nám toho řekl vlastně docela dost, ačkoliv sám nechodil. A i když ho vezmeme sebou, tak první, co uděláš, se probere, že se bude vrátce pro cítil. To je problém. Necháme ho tady. No, no, to asi lepší. Vždycky. Stejně těmhle tomhle už jako, co vím, není pomoci. Prostě. Čau, dobro cítil a půjde, no. Tak já aspoň uspořádám, aby vypadal, že spí. Dobře. Polštářek. Půjde na nosu. Kičpinko. A my teda pokračujeme tou chodbou. Okay. Kdo je první? Já půjdu druhý, nebo budu se snažit taky. Co vlastně jenom netopír? Jak jsme vrátili? Netopír zatím jako prohledává asi tu velkou místnost. Vrací se a snaží se ti předat pár informací, ty si dokážeš komunikovat telepaticky, tak ti říká, že hlavní, jo, tak až se vrátí, tak říká, že hlavní ten prostor toho města nebo toho jako chrámu je bezpečný. Jo, nic tam ne. Nic tam okay. Aarone, možná by se měl nechat jít prvního. A ty ovládáš mysl? To ne. Ale tak vyznám se trochu. To já taky. Dobře, tak půjdeme spolu. Jdu o centimetr před ním. Nice. Házíš do té chodby a ta chodba se takovým jako velice pravidelně spirálovitě stáčí směrem dolů a přijde ti, že tvoří nejprve takový jako velký kruh a potom se to zmenšuje a zmenšuje. Projdeš jednu otočku dokola, všichni za ním, ty po jeho straně. A to je to, co vykopal ten strážce, nebo to nevypadá je? To. Vypadá to, že to je furt, furt udělaný. Po stranách jsou různý výklenky, na kterých začínáte vidět sochy. Sochy jelitidů, velice jasně. vidíte, že tam jsou další fresky, nebo další takový ty různý symboly, nápisy. Ty ještě asi můžeš furt vnímat ty texty, tak se tam píše pod vůlí Renčího, nachází chaos řád, a odpor zapomnění. A následně docházíte dál, kde to vypadá, že vlastně bude taková jako menší místnost, která mohla sloužit jako nějaký malý náměstíčko. Opět kulovitýho tvaru, několik malých výlezů směrem do stropu, několik malých výlezů směrem do podlahy a potom dva trošičku větší, jeden doprava, jeden doleva a tato vaše chodba bude pokračovat dál dolů. Takže prakticky do všech směrů, ty hlavní jsou jenom ty čtyři směry, jo, řekněme. Vejdeš do tady té místnosti, potřebuji, aby si hodil Intelligent Saving Throw. To existuje. Tady jo. Jen mysl. Jo, tady jo, no. 13. 13, to je fail. To je za krásných 13 psychického do hlavy. Vlastně projdeš do té místnosti, jako kdyby se aktivovala nějaká energetická vlna, která hned jak jehly do hlavy, prostě zase ti dají, trošku si připadáš jako před chvilkou škyt, který ho to posadilo, že jo, úplně do bezvědomí, tak tady to nebyla tak velká rána naštěstí, ale jo, jakože, pěkný zásah si dostal. Vidíš, Flane? Pevní, jo? Kdyby šel ty se slabou myslí, tak už leží na zemi. Rozhodně.
Můžeme tam být čas, když to něco udělalo, nebo... Tak co, furt první, furt první? Hm? Jo. Tak si posluš. Mhm. Vcházíš do té místnosti, jak jsem řekl, ty malinkatý východy do podlahy, do stropu, ale spíš ten hlavní, kterým pokračujete rovně, anebo doprava doleva. Bych na těm netopíra chtěl hodit do těch malinkatých nějak, jak to tam jenom... Jo, vypadá to jako nějaký místa, kde by mohli bydlet, aťkoliv se to zdá jako divný, takový koje pro stráže, pro místní obyvatele. Stalo se to, jakože jenom v jeho hlavě a pak se škubnul, nebo jsem viděl, že něco jako... Asi si viděl, že ta místnost tak jako zavibrovala. Já, ale to je to tady silný, tadyhle na ty jako divný efekty, různě i ta zeď se ti zdá, že se možná v jednu chvilku pohla, ale spíš ne, jo, možná už taky v tvojí hlavě jsou takový mind games. No, doprava, doleva, rovně. Ty ovládáš mysl, ty musíš znát cestu. Před. Zamyslím se, kudy mě vede můj průvodce. Co to znamená? Co je tvůj průvodce? Jo, blindsight. L. Jo, zeptáš se L? Kudy bys šel? Postupně bych to prošel celé. Plusko. Plusko, doprava. Tak dám doprava. Pro koho to je dobře? Pro toho notika asi. Přecházíš doprava a vypadá to, že tam se zase ta chodba stáčí malinko směrem dolů a jakoby za do těch míst, ze kterých jsi vycházel. Takže jakoby za tebe. A přicházíš do místnosti, která je plná dalších takových jako kojí nebo takových lóží. Který jsou zase vytvořený z nějakého kamenného materiálu, který jako kdyby na sebe měl nějaký biologický, organický prvky. Vidíš, že se drobně možná i hne, jako se snaží zavřít a pak zase zůstat v té otevřené formě. Pak je to takový jako, taková jako lóže, to je asi nejlepší popis. I tam vidíš z nějakých tady těch hnusných materiálů, takový jako polštářek pod hlavu, který by byl. Je jich tam x různých. Současně vidíš, že se tam před nima, zhruba nějaký 3 metry, nachází takový velký panel, na kterém vidíš různý runy, různý další symboly, zase pár těch čar přerušovaných, plných. To je asi to nejdůležitější. Z té místnosti v oblouku pokračuje další chodba, předpokládá, že půjde dozadu. Mm-hmm. Co je tadyhle ještě? Tak je tady socha, která, pod kterou je nápis, a to jasně vidíš, v jednotě je síla, v rozmanitosti je potenciál, v podřízenosti je harmonie. Vypadá to, že tady bydleli. Lehárko? Árone? Čím máš tu mysl? Nasadím si helmu a jdu k tomu panelu. Mm-hmm. Já jenom bych chtěl říct, skoro jsem zapomněl, když jsme vstupovali v minulý epizodě, to asi dělám Mage Armor. Jo, je. Jo. To zase něho pro nás znám takzvaně. Já jako nic s tím nečuju, jenom tak nějak jenom napadlo. Přicházíš k tomu panelu, vypadá bez energie. Bez energie? Bez energie, naprosto. A jsi říkal, že na něm je nějaký nápis? Jo, je tam pár takových jako skoro tlačítek, který by byly popsaný těma nápisama. Není to ale nic, jako co by mělo smysl. Jo, z toho, co získáváš. Kdyby tam někdo udělal jenom šmáranici. I to je ten tvůj překlad. Mm-hmm. A když na to zkusím mášnout nějaký tlačítko? Jenom se to promáčkne skrz. Udělá takový ten... Jo. Laskavé. A všechny koje jsou zavřený, nebo jsou některý otevřený? Všechny jsou otevřený. Všechny jsou otevřený. Hmm. Aha. Ty lože. Tak bych se tady podíval, co tu je, a vyrazil dál. Žádný kradení věcí. Když něco najdeš, ukážeš to tady všem, jasný. Spíš hlavně na nic nesahej, jakože všichni to děláme tak, Efi, jo? Když bude něco divného, zavolej k tomu ostatní. Nemám do toho mlátit kladivem dobře, ne. Ale myslím, že... Tak bys zatím... neměla nikdo ničeho. Zatím jsme tady nic nenašli. Nechceš si lehnout, jo, ano, ne? Proč bys si lehal? Tak třeba to nabije, když to nemá energii. Počkej, my chceme, aby se... Myslíte, že by to fungovalo? Ne. Je to nebezpečný. Připadá ti, že mám na obličeji 4 chapadla? Ne, ale... Zatím ne. Ale máš stejnou sílu, jako měli ty lidi, co teď vypadají divně. Ty lidi, co vypadají divně, musíš jako cítit. Jdu to procházet. No, to bylo taky. Škyt. Škyt, ano. Vidíš nápisy pod těma jednotlivýma ložema.
nachází se tam nápisy jako experimentální místo 1, experimentální místo 2, experimentální místo 3 až 25. To je asi to nejzajímavější, co se tam nachází. Potom vidíš, že u každé té lóže jsou další struktury, bych to nazval, kterým ty by si jako očekával, že to bude jako něco jako noční stolek, jo? Ale možná pokud tam někdo dělal výzkumy z těch Mindflayerů, tak to používal asi na něco jiného, ale na co? To už teďko nedokážeš odhadnout. Takže evidentně tady se všude děli. Pokusy. Když docházíš na zadnější část místnosti, tak tam vidíš několik malých lavorků, který jsou dost podobný těm, co byly úplně v první místnosti a očekáváš, že tadyhle mohli mít ty svoje červíky, no. Mm-hmm. Ty půlce, no. Hečeli. A ty kole jsou prázdný, kde není žádný pozůstatek něčeho. Mm-mm. Když to tak jako, hoď na insight, možná, hoďte všichni na insight. Já jo. Moc nechci, asi. 8. 20. 18. 18 je dost. 12. 23. OK, 4 úspěchy určitě. Jsme dobří. 12. Vypadá to, že to bylo v logickém tempu vyklizen. Znamená, že to jako bylo, že někdo se zbalil, fakt si dal záležitost s tím, aby vzal všechno a odešel. Mm-hmm. Vidím tady nějaký podobný rysy tomu, co jsem viděl na míse. Tohle to je jasně elitický, to, co se dělo na míse, byl člověk, který dělal pokusy. Mm-hmm. Jsi si dost jistě přesvědčený, že to je jako úplně odlišný. Veškerá architektura, veškerá jako vliv na ty věci, které tady jsou, které někdo mohl jako, ať už by to na míse vykutával, nebo to tam přines, tak tadyhle jako nedává smysl. Asi to není dobrý lehátko, co? Lehni se a uvidíš. Zkuste to někdo teda. Efi, tady se dělá experimenty, nikdo tam lehat nebude. Tak a Fallon, když to nabízel. No, ten veď si tam klidně lehne, ale ty si tam lehat nebudeš. No já ne. Sklidněme to, tohle jako... Teď bych byl fakt ve střehu. Spíš jo? Fallon. Já jsem ve střehu pořád. No, zní, že to musíme říkat nahlas, tohle vůbec. Víš? Počkejte, proč myslíte, že musíme být ve střehu? Když jsme jenom v kolonii tvorů, který žerou mozky a pak nejde, tak to jde experiment, teď co jde. No, přesně, já jsem vlastně z něho zpěta. No, to tady vypadá opuštěně. To jsme si na míse mysleli taky. A něco tam bylo něco, cítu. Co žere mozek. Dopadneš jako cítě. Cítě. A proto jsem se zbudil. Nezapomeň, že je tu někde strážce. Jo, to je pravda. A až přijde strážce, tak si myslím, že... To pojďme rychle projít a vypadnout. Že to bude jiný strážce. Nemůžeme mu říkat jinak. Můžeme, jak mu budeme říkat? Jo, to je pravda. Domovník je dobrý. Nevím, co to znamená. Pan domácí zní dobře, děkuji. Ok, tak pokračujeme touhle chorbou a pojďme potichu a nezbudíme pozornost pana domácího. Právě. A škyta. Děkuju. Jste nejlepší kámoši. Dokončujete ten prstenec, který byl vlastně tady letou místností z velké části a ta krátká chodbička se napojuje potom na to náměstíčko, do kterého jste vstoupili předtím, jak si dostal facku kouzelnou. Mm-hmm. Kouzelná facka. To je samozřejmě. A prkadu. A tam už nebyla další místnost experimenty? Ne. Bylo to prostě, ona byla dlouhá. Jo? Jo. Řekněme, prostě těch 25 tam bylo fakt jako rozmístěných v nějakém skoro půlkruhu. Mm-hmm. Ten další čtvrt kruh by tu uzavíral z každé strany tu chodbu do té hlavní místnosti. Okay. Takže takový prostě jako hezký prstanec jeden. Jo, a v té místnosti byly teda fakt jenom ten panel ty koje. Vypadá to, že jo, no. Okay. No tak jo, tak asi pokračujeme rovně. Dobře, ještě mi připomeň, co tady teda hledáme, když tady evidentně nic není a už pro jsme zjistili, že... Hledáme tady cokoliv. A pro mě. Jo, teď tu máš mi taky něco, viď? Jo. A taky se snažíme přijít na to, jak tady ten chrám ovlivňoval náš řád nahoře. A v ideálním případě to mi jde něco, čím vyženem toho draka. Jo. Jsou side questy, ale jako jo. Ale jinak jako... Nemůže pan domácí, že se udělal s tím drakem? Zeptáme se pana domácího, pokud potkáme. Já si myslím, že pan domácí bude máš sympatický týpek, který po večerech prostě ruští křížovky prostě jako chodí do divadla. Takže jako. Se s ním můžeme tak já se s ním zkusím dohodnout. Já nevím, jak vy, ale já jsem ještě neviděl nikoho, kdo má ruce a dělá takovýhle tunely. Je to pravda. Takže nejhorším nás prostě požene koštětem, no, tak jako víš co. Nebo krumpáčem. Nebo krumpáčem. A jak to udělá, když nemá ruce? Tak má zbíječku, ježišmarja, no. Ale když nemá ruce? Nevíme, jak to vypadá, to opravdu, třeba má malé ručičky. Je to opravdu teďka to podstatné, jak to vypadá, ne. Když víme, že to dělá dvoumetrové díry a my tady tomu běháme přímo jako pod hnízdem. A dvoumetrovou díru zvládne udělat i trpaslík.
Ano, ale třeba jako za 100 let, a ne, že jste jako projde, to vypadá, že to prostě prorazil. Dobrá. Pojďme dál. Jdeme dál. Rozhodně nebude malej pan domácí. Než první? Hmm. Potřebuju další. Nemůžu teď už na to být více ready? Asi ne, no. Nečekáš pozor opat. 22. 22 je safe, to je za krásných 5 psychického. Záměrně to hraju, aby to fala nepoznal. Už je to snížený. To... Hoď na deception. Tak se ukáž. Kolik máš v hlavě? Performance. Pasivní. 19. 11. Škubne hlavou, jak vyjde z místnosti, to udělá ten krok. Ale přesně. Jsem si natáhl krční svaly předtím, jsem třeba srovnal. No, vám to něco dělá ostatní nebo ne? Protože to, no, možná to reaguje prostě na něj, jako čistě. Jakože... Mě by zajímalo, co se stane, když půjdu první. No, já bych zkusil, jestli může jít do první jiný, jestli to fakt reaguje na tebe, že projdeš ty konkrétně se svýma silama, nebo jestli je na toho prvního, kdo jde. A nebo to na něj jako reaguje méně, že jo? Ten, kdo půjde, by se nikdo jiný z nás první, tak třeba... Kdo to zabije třeba? No, třeba. Tak já to zkusím, tak možná. Falan to může zkusit. Ne, ty ne. Falan to může zkusit. On se nabízel. To je kus chlapa, ten může jít. Půjdu první, jo. Ten něco vydrží. To se scházíte několik otoček a teďkon už se fakt začínáte stáčet, že na konci to vypadá skoro jenom jako schodiště, který je úzký jak v nějaké jako uzonkej věži, jo, to točený schodiště dolů. Tak docházíte k té spodní části, kde se nachází taková zase malinkatá místnostka, do které teďkon koukáte skrz tadyhle tu díru zhruba z nějakých 3 metrů. Koukáte dolů pod sebe. Asi tam se skočíte, nedostal nikdo facku? Skočíš. Zatím ne. Já bych jenom nahoře chtěl, jestli tam je k něčemu přidat lano, aby jsme ho tam měli potom se smlou nahoru, nebo je to díra? Nevypadá to, je to spíš jako, že tam končila takhle ten tunel dolů a tam díra. Nejde tam nic vrstně. No, ty jejich zdi pokreslený, jo, tam je jejich architektura. Možná byste tam dokázali zabít do nějakého háčku, jestli něco takového máte. Ale nesmusíme to spíš, máme nějaký hák ještě nebo něco. No, mám svůj hůl s ptákama. Kdybychom od spoda pan domácí nás už hnal, tak ať jako tady 3 metry neskáčeme. Zase tím uděláme rozluku, už to budeme přibíjet. Tak se tam můžeme podívat. Máte třeba někdo nějakou hůl nebo něco? Já mám hůl. Asi, když se spodíme dobíreme tady, tak se můžeme vůšnout. Vletíš nedobírem dovnitř? Jako když tam půjdeme. Promiň jenom. Je to ta kopulovitá místnost, ze který vypadá to, že bude jeden vchod, ale ten vchod je plný nějakého organického materiálu, který jako kdyby se spojoval doprostřed. Asi brána, jestli to tak můžeme nazvat, akorát z toho. Mega Giger vibe, jo? Matroše, no, hnusnýho. Je to něco mezi kamenem a organikou. Jo, přesně. Něco už se tam hejbe, ale nevypadá to jako pan domácí, takže... Chytím. Jako brána. Aby to nebyla jeho brdel. Možná bych... Come on. Nikdy nevíš, že to nekopneš, no? Ne, kámo. Ne. On je toho schopnej, vole. Já obsadičně z toho. Kam to je prostě sprdělý, jo? A tak tím ho líp zabijeme, když do něj vlezeme. To řekni klidně. Jedním to všechno, do které řekni. Tak jsem přišel na to, jak je to s tím trpaslíkem. Víte, jak měl ty haldy, jak říkal ty divné historiky? No. Já už vím, kdy nelhal. Jak přiletěli emzáci z nebe a nadspali mu něco do prdele. To byl ten půlec. To byl ten půlec. A přesně kvůli tomu se z něj nestal ten... Ten nejlepší. Jsi spletli, kde je nahoře a dole. Není to těžký, každopádně si to spíš. A znamená to, že to je přesně kvůli tomu má tyhle ty vize, protože vlastně má nějaký latentní elitický schopnosti, protože jsem měl od toho půl CE navázaný na zbytek kolonie? Wow. Ne, myslíš, on... Myslíš jako kolonie, jakože střeva? Ne, on se... Křivní mikrofon. Kolonioskopy. Prostě to taky, ať to taky. Já jsem se zjistil, že mu osmího vždycky vyleze radar z toho zadku. A Borchytá ten příjem, kde se co děje. A pak to předává k Rurnanovi. Co myslíš, že by první gif se mu poslal, kámo, toho kásnera? Jak mu vyleze z prdele, ten psal telefon. Tak jako pro mě máte práci, já tady ti odpoví gifem. Toho prdele. To píš rohu kampaň natahuj jedním gifem. Yes, krása. Ale ty naprosto z toho vážně. Je to možný. No jasně. Mm? Jo. Ale dává to smysl. Jo, jako... No jo, prostě je v tím nějaký... Z toho mála, co víme, tak jako by to prostě stalo některý věcí. Ten půlec se možná furt snaží usadit, ale nějak mu to nejde. Takže mu jenom dává nějaký záblesky jednou za čas. Třeba se akorát nedokáže prokousat
tím materiálem, který má ten trpaslík okolo mozku. Těch trpaslíků to obecně a jestli, jestli jde ne okem, ale přes celé tělo, tak to určitě musí trvat strašlivě dlouho, než se tam dostane. Já mám spíš obecně těch trpaslíků. U těch trpaslíků je problém. Jo, to je pravda, oni jsou možná jedna z těch nekompatibilních ras. Mm-hmm. Může být, až to rozdechal, jakoby. Mm-hmm. Teď mě mrzí, že nejsem trpaslík. Jo. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak, ale a bejt jako super. Počkej, a já jsem kompatibilní rasa, jak tomu říkáš? Ty ne, ty nejseš. Ty jsi vlastní rasa, ty jsi úplně v pohodě. Dobře, takže no, mě, do mě nemůžou strkat žádné půlce. Když ještě zakousne půlec, tak máš úplně jiný problém, si myslím v tu chvíli. Pokud si to pamatuju správně, tak tohle to by mělo fungovat s humanoidama a ty jsi vlastně se svým původem spíš víla než humanoid? Ona víla. Nevypadám jako víla, teď tím kopíkem to... je z bílýho světa, takže jako může být. Dobře, tohle jsme si vyřešili. To jsem ráda, že... Jsem ale vládka. Jak se dostaneme dolů? Dolů se dostaneme snadno, otázka, jestli chceme se dostávat potom rychle nahoru. Ne, já jsem říkal, když máme, jestli máme nějakou hůl, která je dostatečně široká, aby se dala zaklínit tady v té díře, tak... Jo, takhle. Můžeme pověsit... Můžu zkusit tu svoji hůl. Pevná, abychom jakoby nerupla jako pod prčem, co zavěsí, ono jakože... Není ptačí hůl dost pevná, není, viď? To je magická. To je magická. A to je hůlka, to není hůl, jakože na díl. To není hůlka, to vypadá jako... Ale jestli to má 3 metry, tak... Vypadá jako chcela být prát. Je tam stát nebo hůl? Jestli to má 3 metry, tak se pusneme a dory vyletí. Podobně tam je bank nebo rot. Prostě někdo, kdo máme jako ten na step, že jo? Ale to je hůlka, no. To není žádná hůl. Mít spolu prostě. A když na tom obrázku to vypadá jako obří prak. No, tak není, je to vám teď. Jako, ano, obří prak. Je to malý prak. Obří prak. Já jsem si to furt představovala, že to je větší než já. Malý obří prak. Tak to máme. Tak to ne, tak to ne, no. Tak to tam asi nedávám. I kdyby to, tak... To tady nemám, ale tam band, jako vím, že je tam band. Jako nic jiného tam nebylo, Jeras? Bylo tam jenom tohle a konec, jako slepý? Nebo tam byly cesty nějaký další? Jo, to končilo. Předpokládáte, že už může to být velice blízko z toho spodku. No jasně. No ne, ale je pravda, že Vítěz má pravdu, můžeme tam se skočit my dva, my jsme ještě schopní kouzlem se jako rychle jako odteleportovat nahoru a případně, když jako zjistíme, co to je za bránu nebo za nějakou věc, tak nebo... můžete jít vy dolů a prostě pak nějak se tam vyškrabeme. Já můžu zjít Arona, protože já můžu otevřít dveře a můžeme projít spolu. Já taky teďka. Já si je vlastně připravil. No, tak a není to v tom případě... nějakých 12 stop, jo? Není to vysoký. Okay. No, jsou to 3 metry. V rámci jako útěku, škrabat se jako 3 metry. To je jediný, ale jenom jako aby... No ne, jako jde to, jde o tu rychlost. No. No, ale já vlastně mám taky teďka dveře připravené. Ok, super. A není to teda vlastně jako jedno, když se můžete jako kdokoliv z vás teleportovat nahoru, tak v rámci útěku prostě je tam ten krok toho, že se já nahoru teleportuje někdo slanem a schodí ho dolů. Do té místnosti. A jak se tam baví, jak se to prohledávám. To ok, ta místnost zase má ty patvary, má tam ten divný architektonický tvar. Aha. A potom docházíš k té stěně, která je celá udělaná z toho organického materiálu. Nacházíš tam spoje, které jako kdyby ze 4 směrů sahaly do prostředka, takže chápeš, že se to bude takhle jako rozpojovat. Jo. Tak kulatý. A když na to šaháš, tak se to jenom... Takhle na linko hne, ale... Nic jiného. To je humus, kámo. Nerad vás ruším, ale nejde to otevřít. To rozlej důde je, jako. Teď podívám. Laura to dítě, protože máš slabou mysl. Tak tam asi teda Tak tam asi zkušíme, no. Ono nějak náhodou se vždycky jak dostaneme. Jo, tak se nebudeme muset moc rychle, víš, ale je pravda, že máme... Takhle, my budeme hodně rychlí. No. A vy nás díhejte. No, a pak si zahrajeme ruka, každý se na to sebe, než tak. Začínáte skákat dolů do té místnosti, začínáte tam být docela jako plný. Stejná situace, jo? Jako Falan vlastně tam stojí dost, že si neví, co dělat. Jsou tam dveře. Silná mysl. Klasický problém. Dotkneš se toho a udělá to. A čumím přitom na Falana celou dobu. Co jsi udělal? Jdeš první? Jdu první. Hoď, intelligence saving. Aspoň už to mám rozluštěný. 19. 19 je safe, což je 9 děleno 2, 4 psychického. Já to zahraju, že mě to ne. Hoď na tu deception, co jsme hráli předtím. Kolik je tvůj insight? Krychne, jo. Skoro ho to posadí na zadek do místnosti. Jsi tak klakne úplně. Vidíš, jak to rozdejchává. Procházím kolem něj, klepu mu na rameno. Dobrý, Falane? Dobrý. Ještě se já jsem to ustál. A jdu první. Silná mysl.
A tak, víš. No projde ostatně, já se pak zvednu. A... Vcházíte do té gigantické jeskyně, která pravděpodobně byla vybudovaná psionickou silou. Opět, architektura je tam vidět na všech budovách, na všech zdech, i na zemi. Jediný, co tak je tam ta nějaká dráha, která vypadá vyšlapaně od bytostí, které neuměly lítat. Vidíte, že to jsou malinkatý budovy, alespoň tadyhle na začátku, které vypadají jednak teda jasně opuštěně, ale i chudě, co se týká směrem k té architektuře, která byla nahoře. Některý nejsou ani nějak jako upravený, prostě jsou to jenom takový koje. Předpokládáte, že jestli jste tady mluvili o tom, že zotročujou lidi, tak tady by mohli držet ty zotročený lidi, nebo ty jako bytosti, které se třeba neproměnily, nebo teprve budou proměňovat něco. Jo? Vypadá to prostě jako takový sklady jídlo. Na bytosti. Nebo jídlo. Hmm. Oni žerou lidi, jo? Oni žerou mozky. Tak specificky. Takže to není tím, že by ty mozky jako jenom napadaly, ale oni buď je napadnou a ovládnou, aby se vytvořil novej, anebo je sežerou, aby se krmili. Aj. Vybírají si ty horší mozky na krmení a lepší mozky na přetvoření. Tak jako když jsou inteligentní, tak mají furt taky základní půdy, že chtějí se rozmnožovat a chtějí žrát. No právě, proto mě udivuje, já jsem myslel, že ty mozky využívají jenom na to rozmnožování, než ale... Zpravidla si jako jídlo nechávají mozky lidí, kteří mají za sebou nějakou silnou emoci. Já se nebojím tady vůbec. Já emoce necítím, já jsem v pohodě. Ty už cítíš emoce. Dobře. Cítil jsem vždycky něco potlačovat, to se nepočítá. A to je možná ještě horší, protože to možná máš potlačovaná emoce je něco, co ještě neměli. Aha. Neposlouchám je a takže to budeš taková delikateska pro ně. Taková dušená emoce, to není. Dušená lehce orestovat takovou emoci. Emocional alfambi. A počkejte, nežerou normální mozky zvířat, jako všichni normální lidi. Co? Jaký normální lidi žerou mozky zvířat, prosím tě? Třeba orkové, nebo? No, ty třeba jo. Mám dobrý recept, že ho potom řeknu, až tam se dostanu. Vůbec. Myslím, že to je... Po nulovém prostě zvážení odmítnu. Prostě je to akorát o tom, že ten mozek musí patřit inteligentní bytosti. Je to tak. Tak jsi fakt v pohodě. Tak jsem v co? Jsi vykrytá, nemusíš se bát vůbec. A je to to místo, který jsem viděl? Ne, takhle, pozor. To, že jako... Jo, jsme to měli bezpečně, to bylo akorát jsi na kraji toho. Lidské bytosti, co jo, to, že dokážeš mluvit, už je jako dost jako nad jejich úroveň toho, co potřebují, takže... Asi jdem rovně a když nám Dorian říkal, že to viděl... Jo, tamhle někde by mělo být teoretický kousek, takhle dál tam... A viděl jsi nějaký jako místo, který by vypadalo jako chrámovitě, nebo jako hlavní místo budova? Byly budovy, které tam měly tuhle tu stěnu. Moc si tomu nedával jako pozornost. Přišli ti, že na konci, směrem tady od vás, budou větší budovy. Je to odsaď roste jakoby nahoru. No, na druhé straně. OK, tak jdem. Mm-hmm. A ideálně tiše, kdyby tu náhodou pan domácí byl někde. Mm-hmm. Hoďte na stealth, pokud jdete tiše. Tak já teda asi teda sešlu pass without trace. Nice. Takže máme plus 10? Plus 10, nechám bohy Alhadary, ať nás skrý. To je dobře, no. Kým funcován seš? Plus 10 nebo D10, prosím tě. Plus 10. Tak kolik je 40, Fris? 42. Odpověď na otázku, že ta vesmíru a vůbec. A taky na to, kolik si hodil na stůl. Přesně až víc. Zmizel z reality, zjistil, jaký je tajemství světa a vrátil se. Máš hodně tu otázku, že jo? Jako, co byla otázka na 42, tak to je kolik hodil na stůl, když jste široku na level 8. To je zajímalo. Bylo to docela dává smysl, ale 21. 29. 19. Mm-hmm. 31. 32. Mm. Wow. Skupinově velice vysoké. Mm-hmm. Přecházíte tou místností, dostáváte se na tou velkou síní, dostáváte se zhruba do třetiny, kde je několik po obou dvou stranách budov, které vypadají totožně, jako kdyby byly poskládaný za sebou. Takový jako téměř kasárny nebo něco takového vám to připadá. Jsou to úzké budovy, které sahají prakticky od prostředka tam, kde jdete, z této velké síně, až dozadu ke zdi, což může být nějakých 20 metrů, každá budova na pravou i na levou stranu, jenom úzký, dlouhý a každá má vchod zase jenom tou hnusnou bioorganickou věcí.
Pak pokračujete dál, zase vypadá, že tam jsou nějaké menší budovky, teď už to vypadá víc jako ty místnosti, které byly nahoře, takže takový ty koplovitý tvary s východama nahoře. Díru nahoru už nějak vidíme? Nebo jakože vidíme na tenhle? Tam je tma, tam nevidíte. Je to vysoko, to bylo docela dotazné. No, bylo. Já si pořád se snažím tak jako nás vést nějak počuchu, jakože prostě pokračovat dál, co vidím před sebou. A můžete jít do těch místností nebo pokračovat, to bylo ten point. A ty další zdi byly kde? Ta organická... Teďko na těch budovách. Jo, na takových těch jako dlouhých kasárnovitých, úzkých halách možná, abyste si to přirovnal, nebo stodolách. Jo, jako abych to přirovnal k nějakému lidskému, tak to vypadá tady. No. Když procházíme dlouho kolem těch místností, mi to asi jako nedá. Koukneme do jedný. Jo, bylo to třeba jako 5 na každé straně, každá je třeba 6-7 metrů široká. Ale bohužel je to klasika, nevím, co hledáme. Naposled jsme taky lezli různě do děra, takže pak jsem stěl, že to je ve skladišti vedle toho. Jo. Takže... Já bych koukal klidně do všech 5. Do všechno. Už bych se podíval. Já tady hledám předměty. Snad se jdem podívat. Okay. Zkusíš na jednu zase šáhnout a úplně těsně před tvojí rukou tu dá. Krásně to zaleze do těch stěn. Vejdeš do té místnosti, rozlížíš se, co se tady nachází, možná si musíte s něčím rozsvítit, abyste věděli, jak ta místnost vypadá. Je to ta úzká, dlouhá hala, která zase má takový divný oválný tvar. Po pravé i levé straně té místnosti jsou jako kdyby věci, do kterých se dá něco vsunout. Jako kdyby tam byly takový místa, takhle velký, takový jako prohlý. A je jich tam x vedle sebe prakticky po celé dílce této místnosti. K čemu bych to přirovnal? Jako vám bych to přirovnal jako něco na energii. Jo? Nějaký na baterky nebo na něco, co má pohánět. Třeba velký diamant od dětí. Taky mě to napadlo, no. Spíš třeba menší věci. Třeba jako hlavu nebo něco. Klidně menší ještě. Klidně menší. Fakt to může jít takhle a může to i naopak delší třeba. Mm-hmm. Jo, spíš fakt, jako kdyby si do toho dal baterku a jenom ji tam takhle zamáčknu, tak takhle by to mohlo vypadat. Všechny, jejich x takhle po dlouhej stěně. Vypadají všechny prázdně, ale chápete, že prostě tady zase něco chybí. Hele, a tyhle, jak jsme viděli ty různý dveře na otvírání, všechny ty vstupy vedly do téhle jedné dlouhé místnosti? Ne, každý ten vstup byl každá takováhle pravděpodobně místnost. Jo. Když to tam projdeme, najdeme nějakou, kde by zapomněl jednu tuškovku? Nevypadá to. Jsou důkladný teda. No, jako zdrhli pořádně teda. Zajdeme se podívat i do těch zbývajících, jestli tam náhodou něco nenajdeme. Prošel bych zhodně. Jo, procházíte to nějakých 10 minut, projdete všech 10. Všechny jsou naprosto totožný, ale nikde se nenachází žádná energetická kapsle. A ten tvar na tu kapsli je teda jakože, když máš to bolku akorát velkou? Nebo? Něco takového by se tam dalo dát, jako fakt jak baterka dlouhá, možná takový jako podlouhlej krystal by ti to přišlo, ale těžko říct, no. Není to tam nakreslený nikde. Když to šáhnu rukou dovnitř? Když to šáhneš rukou, tak to nereaguje. Okay. Doria, ty jsi říkal, že oni se rozdělili, ty lidi, a pak ti ostrouší. Lovili ty lidské bytosti. Já tohle jsem úplně nevěděl, ale naopak ty ostrouší se rozdělili. Ostrouší byli ten národ, ten se rozdělil. A to byl fakt takový problém, že by se tady ta rasa zbalila se vším a zdrala. Tak možná chtějí být klid a jdou jinde, že jo, prostě. No hele, oni se mohli zbalit jako třeba když tady nahoře vypálili řády, že už to neměli co dělat. Jako nemuseli odejít vůbec, jako tím, jak je to tady vyčištěný, vypunktovaný, tak očividně jako nějak extra nechvátali. Na jednu stranu jako taky jako dělají ty chodby, dělají očividně jako myslí, prostě to nekopou ručo, jako chapadlem nebo tak, ale že prostě si řeknou, tady bude díra, pšu, a udělá se tam díra chvilku, jo, tak když se takhle jako dělali města u nás, tak taky máme úplně jiný, viď, tedy. Nebo žádný. No tak nebo žádný, no. Je v těch místnostech hodně prachu? Jestli se podle toho dá aspoň trochu určit, jestli... Hoď na nějaký survival možná tady v tom případě. Je to dlouho. Okay. Budeme se pak Škyta zeptat, že optali jsme se ho, kdy zabili Cítiu, ale ne jak dlouho tady byli. Jestli jako je potkali ještě vůbec. A teď už se za něm ale nebudeme vracet. Jestli ho pan domácí nedostal. Půjdeme ven, tak půjdeme kolem. To ani neříkej.
Tak pojďme dál, uvidíme, jestli někdo nepotkáme baterky. Každopádně to vypadá, že moc předmětů tady asi nenajdeš, Falany. To je to, co se bojím. Ale je ten nejdůkladnější, z kým se zapomíne někde. Přicházíte do další části, už jste v nějakých dvou třetinách a jasně vidíte, že tadyhle začne končit budovy a už je tam jenom taková dlouhá stezka vystavěná ze soch. Ty sochy vypadají většina jako elitidi, ale potom vidíte i sochy, na kterých jsou čistě jenom mozky nahoře. X různých, třeba 4 takhle mozky za sebou, potom několik mozků vyskládaných na sobě. Větších mozků než lidský, v nadživotní velikosti, v stonásobné velikosti třeba, a fakt jako obrovský. A docházíte na téměř konec této velké síně, chvilku jste to šli, a tam se nachází i sloupů, které jsou takhle zvědálovitě zatočený, a nad nima se nachází zase jeden gigantický mozek. A zatím je velký tenhle ten vchod, něco jako brána, zase s těma organickýma spojema v sobě. Když si tady něco bude, tak asi tam. Tam bude CML. Nebo býval tam centrální mozek elity. CMI. Vypadá, že ty mozky dokonce i uctívaly podle tady těch soch. No tak jako když z nich vyrůstají a zároveň jí, tak ono už moc věcí nezbývá, co je zajímá asi. No, ty kolonie... A to je hezké, že uctíváš to, co jíš vlastně. Jo, to je rozumný, jo. Kytříváš kravy a prasata. Tak to tam, než to otevřít, nebo chceš ještě něco nachystat? No to otevřít a uvidíme. Well. Ano. Ještě mě napadá tady všechny tohle zážitky, všechno, co tady vidíme a tak, nevyvolává ti to nějaký další myšlenky nebo vzpomínky? Vzpomínky rozhodně ne. Jen pocity. A to? Patrně nenávisti bych to přirovnal. Takže ty elitidy nenávidíš? Dalo by se to tak říct. Nejsou mi nějak příjemní. Ale očekám, že ani vám. No samozřejmě, že ne. To slyšíme? No. Naopak jejich struktura společnosti je úctyhodná. No, tak uvidíme, co si tady ta společnost připravila dál. Šáneš na to a teďkon fakt takový dlouhý cáry ty organické hmoty se začínají zasouvat do těch doprava, doleva, nahoru, dolů, že jo. Jsou větší ty dveře, jo? Mm-hmm, jsou fakt. Takže obrovský, nebo? Tak jako taky 4 metříky. No, důstojný. Důstojný. Jakože pan domácí bys tam vešel? Možná, no. Takže bys tam mohl mít i draka na blikačky, kdybys chtěl. Pan domácí nebo se dveře, ten si udělá. Vidíte, docela velkou místnost je dokonale kulatá. Uprostřed té místnosti, jako kdyby se nacházel opět podobný lavor, jako byl tam nahoře, ten, ve kterém se předtím koupal škyt. Tenhle ten lavor je akorát v průměru o nějaký 2 metry delší, což je fakt jako taková mohutná věc. Evidentně, jestli tady v tom něco plavalo, tak to bylo velký, nicméně v čem to plavalo, jsou zhruba 30 cm, by se tam vešlo vody, no co to je, 0,5 metru vody, takže jenom takhle velký prostě lázeň lavor. No, zavlažit, no, spoda. Současně v soustředných kruzích a takových přerušovaných kruzích jsou po stranách tady do toho lavoru zítky, které jsou do metru vejšky, někdy do 2 metrů vejšky, takový jako vždycky je tadyhle jeden kousíček, jo, jsou to jako kruhy soustřední, ale jsou přerušované na různých místech. Dovedete si to představit? Mm-hmm. Jsou to dobře. To je vlastně to, co se tadyhle nachází. Zdi jsou opět pokreslený tou jejich symbolikou, vidíte, že na té nejnižší úrovni a možná i na nějakých vyšších jsou i jako nápisy, zase ty 4 čáry a z místnosti opět vychází jeden východ, zase tý bio organický látky. Ty jsi vešel, první potřebu intelligence saving throw. To je poslední věc, co se tam nachází. Co je to první? Pastička. To je málo. 12. 8. Damage. Deception check? Asi ne. Ne. Fala, nevidíš, že s tím škubne zase. Pousvěl. První co, tak asi se podívám, když vidím ty nápisy, tak je zase začnu číst. Mm-hmm. Vydržte chvilku, mm-hmm. Zjistím, co tu píšou. Jste Sýný. Angie. To bude
Vidíš tam, ano, zejména nápisy, které jsou dost totožný, Renji, Renji, starší mozek kolonie, Renji, zde sídlí Renji, a potom jsou tam různý zápisky o možná dokonce i jednotlivcích z té kolonie, jsou tam jako jména, které jsou ale skoro by si řekl, že jako přeškrtaný nebo něco takového, asi aby se vymazala ta jejich jedinečnost a stali se prostě součástí té kolonie. Dokonce tam možná zahlídneš i lidský jména. Žádný ti nepřipadá povědomí. To je škoda. Nacházíš tam nápisy jako poznámky výzkumníka budeš uloženy v experimentálních komorách. Ve skladišti krystalů psionické energie budíš umístěn deník kurátora. Ve starověkých archivech budíš umístěny záznamy o výzkumu ceremorfózy. To znamená... Tři archivy a tři knihy. Musíme se tak po nich podívat. Myslíš, podle mě už minule. A myslíš si, že používají knihy, jakože knihy jako papírový, to asi ne. To asi ne, ale tak ať už to bude uložený jakkoliv, tak máme helmu. A ne, nebo nesli to taky, jako nebo nezlikvidovali to? No když píšou, že toto je uložený. Tak tady asi mohlo být uložený cokoliv, než se zbalili, ne vlastně. Jako taky si říkal, že tam píšou, že tady je Renji a já teda žádnýho Renjiho nevidím, takže... To jako chápu, to ale případně, když nebudeme úplně chvátat při cestě zpátky, můžeme ty koje ještě provínout. Určitě, jako tím, že víme, co hledáme, tak jenom třeba jako... Nebylo na stropě něco napsaného, jako na strop, kdo se podívá na strop dneska, když tam přijde. Koukou na strop. Mimochodem, že myslíte si... Na perception. Krystaly psionické energie. 15. Koukáš na strop a vidíš, jak se ze stropu uloupne kousíček kamene a dopadne na zem. Kde se ta místnost jenom... Pan domácí je tady, vole. Já to neudělala. Pan domácí se blíží? Víš, ale to si dělám, jestli tam někam to jde vysoko, tak jenom by to... Jo, to je jenom kousíček polovětý, dohlídnete tam v pohodě. Nic tam není nějaká díra, ne. Vedlo? A třese se to pořád. Ne, jenom se to fakt zatřáslo, tak jak jsem to udělal. Pojďme dál a tiše. To se nám docela daří. Ok, přicházíš k dalším dveřím. Dotkneš se jich? Já nejdu první. Už mě trochu bolí hlava, chci jít do první. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli nechceš třeba vystřídat. Jako. Tak běž. Tak já jdu první. Projdeš dveřma, nic se nestane. On to točí jenom na ty celý mozek. Tohle je antipasta blbečky. Tak já budu první. Tak to jsme vyřešili, tak já Je to z jednoho důvodu. Jakmile uděláš ten krok skrz ty dveře, tak vlastně podlaha, která tam je, tak pokračuje zhruba nějakého půl metru a potom je díra do země. Ta díra do země je pravděpodobně propadlá místnost a když se podíváš na kam se propadla, tak se propadla jenom jako o pár metrů vlastně pod tebe a je tam jako roztříštěná. Vidíš, že zase pokračuje jedna chodba někam směrem dolů. Evidentně se to jako propadlo k té chodbě dolů, takže z téhle místnosti zhruba tady v tom úhlu se jde pokračovat níž. Ale tahle ta celá místnost je propadlá, rozbitá. Zase tam vidíte jako zbytky té jejich architektury, ty různý jako symboly a tak dál. Je to možná spíš víc kámen teďko nebo cokoliv. A úplně na druhé straně, jakoby, když by se to nepropadlo, tam tak tam už není nic. To tam východ takhle dolů, no. Doma dolů, ne? To pokračujeme dolů. Nápisy žádný tady. Ne, celý je to rozpadlý, tahle ta místnost. Vypadá to, že z této místnosti mohly vyjít nějaký další cesty, jako v té původní vejšce, kterou ta místnost mohla mít? Nevypadá to. Vypadá to, že tam odsud vedla ta jedna dolů a když, tak byly nahoře nějaký ty malinkatý místnosti. Jo. Asi hodně na perception ještě. 20 špinavých. Špinavý 20. Když koukáš po té místnosti, tak vidíš, že tam jsou i trošičku větší díry, které nevypadají, že jsou jako součástí původní architektury. Jo? Tady se pohybuje, ale pan domácí, nejspíš. Třeba tamhle, to je úplně cizí. Je to stejně velký, jak předtím jsme viděli ty jeho díry, nebo menší? Potenciálně stejně velký. Jo. Nemáš pravdět kos. Tak to už fakt potišejíc a potrnějíc. Jo. Okay. Se skáčete dolů jenom... Pokračujete touhletou místností. Arone, ty cítíš uprostřed tady té místnosti zvláštní pocit. Uprostřed tý propadlý. Když procházíte tou místností. Cítíš takový jako spojení
s tím prostorem tady, možná s někým, kdo je tady. Vlastně je to dost podobný, jako když si třeba s Allison komunikoval telepaticky, nebo když si vlastně komunikuješ s ostatníma telepaticky, tak jako kdyby něco se dotklo tvojí mysli, podobně telepaticky, ale slyšíš jenom hlad. V tu chvíli se rozletí kameny od spoda, vidíte, jak jeden vyletí do vzduchu, zasekne se do stropu a ze země vylízá červ, ale gigantický červ, gargantuální velikosti. Vidíte, že je jak určitá kytka nebo něco podobného, se tomu rozlejzají takový chapadla z pusy. Takhle to začíná syčet, z toho jsou tři velký ostrý jazyky a tady uděláme pauzičku. Je to on. To je jak Jeff v Muži v černém. Tohle to je alfa pulec. A teďko můžu dokončit ten vtip, který jsem říkal, jaký je protiklad nebo negace od otelit? No. Neotelit. No. To je ta věc, se kterou takže se alfa za chvilkou potkáte. Jo, takhle neo... Jo, aha. To ti vysvětlím, Rytka, až jsem měla tortilu. Dobře. Tak jo, dámy a pánové. Dneska nemáme vlastně žádný giveaway připravený, ale to nevadí. Doufám, že vydržíte do pauzičky, kdy se setkáme s Martinem chapadlovým červíkem. Takže dejte si něco dobrýho, občerstvěte se a my se vrátíme za chvilinku. Zatím čau, ves. Čau. Hří to? We'll be right back.
Vítejte zpátky. Před pauzičkou jsme skončili, když tato krásná skupina hrdinů procházela Selenelem a ne starým městem lomeno chrálem Illithidů pod Trojskalím, konkrétně pod chrámem duše. Prošli jste pár místností, zjistili jste, že se tady můžou nacházet věci, můžou se tady nacházet informace, nicméně ještě jste se k ním nedostali, když vás překvapila krásná bytůstka obrovského červa, který se rozlítá proti vám a vyletěl ze země. Rozletí se kameny ze země, vidíte, jak tato věc skutečně gigantická, že kdyby vás spolkla, tak je to prostě jak nic, možná by se vás tam vešlo i víc. A Party v červu. Já potřeboval, abyste si hodili iniciativu, dámy a pánové. Jo. Ano, for the record, jsem překvapení. Cože? Nejsme překvapení, my jsme čekali pana domácího. No to ne. Je to jasný. Jedna. Jo, tak ty seš úplně na konci. Já jsem 20. Já mám 20. 20. Efi? Všechno? 20 až 15? 19. 17. 19. Báhyr. 17. Aaron. 13. 13. Dory. Co můžeme nabít? 11. 11. 4. 11. Říkáme chlát, jo, patrně, jo? Falan. Kdo to rozmyslel? Já jsem hodil jedničku, ale. Já v bojku, no. Čet, co ty máš kolik? 10. 10. Sorry, já jsem nereagoval. Jo, pohodě, pohodě. Ten už tady na jiný se jdou, tak to v pohodě. Čenzo, 4 je Saša. Jsme všichni? Jsme všichni. Od devítky bych nemohl chodit méně než 10. Ne, kecám tady. Neplatí pro iniciativu. Neplatí pro iniciativu. A to je škoda. V iniciativě totiž nemůžeš mít proficiency. Vyletí ze země, rozletí se všude kameny, rozletí se všude prach. Slyšíte takový cvakavý zvuk, který vydává tohle věc, fakt takový to... A slyšíte syčení nebo kvičení této bytosti, která jenom dělá... Současně s tlamy, těma chapadlama z pusy, které jsou pravděpodobně jazyky, jsou čtyři, takže to bylo asi to, co mají i lidi na bradě, tak dělá. A objevuje se to tady. Jo. Je to sexy. A teďko, jo, jenom taková naše hra. Aaron, ty jdeš takhle. Za tebou chodí Falan, že? Mm-hmm. Že já potřebuju, Falane, aby si půjčil tadyhle tu naší fejtovou kostku, která nevím kam došla, tak tamhle. Půjčím, tak jednou? Takhle, jo, jak jdete za sebou, jenom abych věděl, jak jste tam rozmístěni. My jsme nešli, ale takhle, my jsme předtím přece říkali, že já jdu první, protože Aaron dostal dar. Pravda, no. Tyhle ty dva jsou určitě spojený. Tak ty mě hoď, jestli seš u Efi. Fejtovou kostkou. Mínusko, nejseš. Zbytek skupiny je tady. Jo? Řekněme. Tak, a teďkon jenom zbytek pořadí, mě řekněte. Jste vy čtyři. Random? No. Takhle random? Kdybych byla tam, nebo já jsem na tom konci, jak jsem říkal, takže já jsem chodil spíš v záděj. Já jsem možná s Dorianem kryl zadní voj, jako se sežel. No, jasný, že já jsem asi mohl být za Falanem a... Jo, takže Bahir, Saša a tyhle ty dva. Takhle jo? Krásný. Tahle ta věc vyletí ze země, evidentně, jako kdyby se hejbala rychle a měřila si vás všechny. Vypadá to, že přesně věděla, kam míří. Ale jediný co, tak se teďkon drobně zamíří na Vincenza. Jo. A zase se vrátí, jako kdyby o tebe nevěděla předtím. Lock, tvoje. Počkej, jo takhle, jakože, až teď si mě všimla, kdyby, ano. Jo? Efi. Jo. Co ty tu? Tak já první něco udělám tak, že se toho Vždy, leknu, myšle, protože jsem to nečekala. A tím, že se leknu, tak... No takhle ruce a vystřelí mi z těch rukou něco. Konečně už můžeš přijít epi... rukou. Tak vystřelím prostě takový prout, jakoby kamení, štěrku a vypadá to, jako točí se to jako tornádo takové malé a letí to proti tomu červíkovi. Hoď, co to je? Je to Eldritch Blast! Anyway, it's not the blasting. Tak. Už je plná dotyvá. No, 16, jas, 16. To je obrovský čarv. Teď počkej, já jsem ještě Eldritch Blast nepoužívala. Dvakrát házíš vlastně ten blast.
Desítka je to snělejtka. Jo, dobře, jsem to měla dobře. Dobře jsem to měla. Blastová. Tak a... Dvakrát hodíš, ne? Ano, ne, druhý, no, ale musím nahit, ne? Musíš i nahit. Jo, no, jasný. Tohle bylo jenom 4, no. No, hoď znovu. 4 damage, krásný. Hoď znovu ten blastu. Trefí ho to, vůbec si toho nevšimne, je to gigantický červ, který zrovna vylez ze země, takovýhle země okolo něj bylo spoustu. Což bylo asi? Tohle chlep. Jo, jo. Nice. No, 23. To trefuje, rozhodně. 5. 5 damage. Dva zásahy, jenom se to od něj ne odráží, ale jako trefuje, zalítává do něj ten prach, ale vůbec na to nereaguje. A za bonus okus to naštve. Dotky musím naházet. Ten hnusný zvuk. Protože je to hnusné. Bonus okus naštveš. To jsem měl. Ráh, vytočená. Přesně, zblítej ze mě šutry a předem mnou stojí velký čtvrt. Kdo by se nevytočil? Ano. Jestli je to všechno, Efe. Jo, je to všechno, no. Hele, ne, já zůstanu tady. OK. Dobrá, v tom případě já se za bonusovku zvětším. To tu mám taky. Já jsem myslela, že mi něco říká. A asi ses nejdřív nesrala, ne? To bylo, když si dělat. V tom rage? Nemůže kástit. Nemůžu, tak já jsem logicky nejdřív. A rozeběhnu se proti němu, abych stál mezi ním a ostatníma. Aby se zaměřil na mě ideálně. Takhle ještě. Giganta Max Pokémon. A dvakrát útok. Dvakrát útok. První je 15 na kostce. 15 na kostce ho netrefuje, ano, na kostce. Na kostce 15. Na kostce, ano. Smysl dohromady. Takže to je... Co s ním provedem? Je, D6, D8. Takže to, full slashing, to znamená 8 plus 3, takže 11 slashing. Mm-hmm. A k tomu 4 radiant. Mm-hmm. To je první útok. A druhý útok je 16. Trefuješ. Za dalších 9 slashing. Mm-hmm. Zvětšíš se teďko nejenom tím velkým kopešem. Dva záseky. Je furt gigantičtější, když ty miniatury tomu úplně neodpovídají, ale jako on by tě teď dokázal nejenom obtočit, ale furt ještě i spolknout. Ne, není large, ale je giant? Je Gargantuan. Tohle je, je velikost pro Gargantuan, když se podíváš na ty čtyři přesně čtverečky. Mm-hmm. Jenom ta miniatura je prostě. Aha. Ale dokázal, a ta tlama by tě dokázala skutečně spolknout. Jo? Takže do toho sekáš, ona na tebo. Teď dělá takhle ten hnusný zvuk. Sičí. Jo, dostal trošku. Všechno? A to je celý můj tah, ano. Aron. No já když vidím Bahira, jak s ním takhle jako, jak si ho vzal takhle na osobku 1v1, tak já asi ustoupím trochu dozadu, tamhle ten krápník. Jakože do boku. Tenhle? Mhm. Jo, tak úplně ne, jenom tak jako takhle. Přesně, abych se zakryl. Mám high ground, to znamená, že na ní pálím jako život. Opustil si 15 feetů jeho... Kámo, to si ze mě děláš. Takhle se nechat vytrikovat. Wow. Wow. Dobrý, 29. Na trefení. Okay. To mě trefí. Můžu použít svoji reakci, dát mu na to nevýhodu. Budu blokovat... No. 17. To mě děsně trefí! Ale cením, děkuju. Kámo, udělal jsem všechno, co šlo, ještě jsem mohl seknout. Takže jsme chodit štěstí. Ten bonus je velký. Obdržíš něco bludgeoningem, což je 21 bludgeoning. Jak se objeví pandola. Stáhne si tě. Mám pocit, že něco přihodíš. Jo, jo, ještě ti tam přihodím drobnýho 10 psychického. Protective field. Objeví se. Magický protektivní pole okolo tvojeho. Nula, krásně. Vyprožím 12. Takže tě jenom přetáhnul tím chapadlem, který se obtočil okolo tvojí nohy. Kolik to bylo? A potřebuju 21, jestli se dobře vybavuju. Okay. A jestli mohu, tak seš large nebo smaller a potřebuju DC něco saving throw. Na co? Na strength, sorry. Myslel jsem, že jsem to řekl. Šestnáct je málo, seš právě. Tož mi to, jsi mě jako přitáh hned. On tě jakože snědl. Počkej, tohle aby, to je zevnitř. Jakože snědl. Tohle je zevnitř gaming. Jako snědl ho, nebo? No, když ho otočilo okolo nohy.
a v tu píli byl do něj. Můžu otázku? Když on je vevnitř a já venku, je to flanking? Počkej, a vtáhnul mě dovnitř? To jsem prostě tě spolknul a najednou procházíš tím jeho traktem trávícím trošičku hloubš a začíná všude všechno okolo tebe pálit. Docela jako fest. Blob! Docela jako fest. Jo, mimochodem. Abych vám popsal, jak moc fest to pálí, jakože... Ty. Nicméně ty máš svůj tak a můžeš útočit, můžeš dělat cokoliv, seš... Vylez ven. Restraint a blinded. Okay. Blindsight nefunguje, ale restraint seš. Zmáčnutej. Jeho trávicím traktem. Ten, ty vole. Tak... No. Ale je rychlost je nula a útoky na tebe mají výhodu a ty máš nevýhodu na útoky. Jak na něj bude, jo. S nevýhodou bude útočit. No, jsem přemýšlela, jak na něj bude ten čert útočit. Ten čert bude trávit. No. Pasivně no. Asi trávit, asi no. Šávám no. A třeba. Pasivně trávit. To je dost podlý. Hele, šoupíš se hlouběji v trávicím traktu. Každou vteřinu, kterou přemýšlíš. Kápu. To byl efin, pán se nechal sežrat. No já neboj se, já budu za tebou, já už mám plán. Incoming! Jak inaské v Demon Slayer. Coming through! Mám pro tebe jednu zajímavou věc, máš total cover. Proto třeba fireballu. To je dobrý. To se hodí. Máme nějakou srdčku někde. Jakýkoliv dalším efektu. Já nemohl se nikdo s magií. Hele. Jste vizard? Mám, počkej. Už to řeknu, mám ještě napadnout. No, skoro. Se asi nedokážu, jako, to se stalo všechno rychle, viď? Vůbec nevím, jako, kudy jsem přišel, kde jsi. Že se nedokážu pohnout hlavně. Jsi jako, že to je nula. Já vím. Já už dokážeš jenom mlátit, prakticky. Dokážeš se možná teleportovat, jestli něco takovýš. Právě, že umím. Tak můžeš to zkusit. No. Tak já zkusím použít Misty Step. Misty Step? To funguje? No jo, já jsem byl zmatený, protože tady je, že to musíš vidět, že? No, to musíš, to musíš vidět, jsi blinded, ty vidíš pět stop od sebe. Kostka. Co prdele. Takže obyvní sebe slepe vtřebuju. Nula jedna. Já se vtřebuju. Dobrý, já to nevíde. Jo. Pojď. Jsi zrovna na začátku toho, jak tě poliká, že jo, zrovna si tě přitáhnul do sebe a teďkon ta tvoje bonusovka jenom... Kam chceš jít? Asi tam, kde jsem byl. A to jsi zase ale myslel jsem mimo. Ale teď jsem mimo mě neolíčil, teď jsem se dostal jako tam, kde mě vzal, takže... Tak, to byla bonusovka, to znamená, že mám akce. Ano. Ty, Iceland! Co to děláš? Tahám luk a pálím to rozdívka. Hezký. Viděli jste, jak Arona vstáhnul dovnitř, že ne! A zase se Aron objevil na tom samém místě, že jo, s tom bliknutím fialovým. Okay. Že to nebylo ne, ale ne. Zlej. Eldritch Blast! To je škoda, on hrál skoro hned po tobě. No vidíš to. 24. 24 ho trefuje. Mě nedopřeje žádnou zábavu. 14. Mě nebudeš rád ty hajzle, to je maximum. A ještě druhej. Nevypadá, že by ho to extra zajímalo. 25. 25 ho taky trefuje. Dělá mu to něco nebo jako... Jakože trefujete ho, zaborá se do toho velkého těla, ty kouzla jako promáčkne se vždycky, ale... 13. Nevypadá, že jako tučnej prostě. 13. Damage, krásný. A... To si... Nic. A na základě toho, jak on na mě šáhnul, tak já bych měl být schopný poznat, jestli Efi, jestli na Efi došáhne nebo ne, ne? Ano, došáhne. Došáhne na ně. Hodně do něj. Po tom zážitku, kdy ze mě ještě okapávají a už ho jdeš ničávy. Já nechci dál. Asi ne. Nic, neřeším. Končím. OK. Bonusovka, akce a nepovedený pohyb. Nice. Pokud je to všechno, kdo jsi na tahu teď? Doufám, že pochopil, že můžu rád to máme. První co, tak za bonusovku se nahodím Whistle Lauro. Rozhodně. Whistle baby. A zkusím si popojit, jakoby... Teďka nevím, jestli na něj vidím, ale možná si povlezu tam nahoru, jako takhle uhlopříčně, no a k tobě, no, takhle někam takhle, přesně. A ty na tebe šáhnu. To je dobrá pozice. A zkusím jednu věc, která může vidět jako potom, no, uvidíme. Třeba bude jedna zhodnej. Beru kalich. A nevím, jak si to můžu představit, ale nevím, hodím kalich prostě. Vidím kalich.
A chci udělat Conjure Elemental. Jo, kamenního elementála. Takže chci si vytvořit kamenního elementála. Kam jsem ho dal? Že kamen není lepší. Možná, jestli potom Adam mi skočí vedle, jestli tam není... Tady je X. Když tak mě půjš jenom X, já si pro něj, když tak potom skočím. A proč děláš zemního? Proč neděláš kámoš X-ově? On neumí, nemůže. Aha. Kam ho chceš dát? O, někam vedle. Do žalu. Ale tenhle je dobrý, protože tam má sílu, že... Máš ten sadlo kroně, nebo ne? Mám. Já? Na klasickýho Earth Elementala. Když tak takhle ho máš v ruce. Tady je víc obrázku a tohle je to chytí písmo, ale děkuju. No a takže to byla moje akce. Mhm, vykouzdíš ho. Tak a jdu bouchat elementálem. Mhm. Vyklepal z toho galichu, víš co? Ne, neháže si vlastně iniciativu, jenom jak je to v tom kouzle definovan? Asi to veristuje jedno, ne? Tak když máš Heinz ketchup, prostě to. Mhm, to je friendly. Roll initiative for the element. Nahoď mu teda, prosím. Ať jsme korektní. To jsem vždycky korektní, kámo. To má TEDx, že jo? Uh-huh. Takže o 8. 8. Hraje počátkově. Tím pádem jsem... element. Tím pádem jsem možná zajdu kruček, když ho už hod jsem hotově, zajdu tam jako za rohu. Tak, přesně. Skovaný vedle zdi. Krásný. Jestli je to všechno, natahuje neotelit. Což je negace od otelit. A... on se nachází tadyhle v té pozici, má před sebou Báhyra, je to dost jednoduchý, natáhne se, zvedne tu hlavu až nad Báhyra a to začne takhle plivat ty žaludeční kyseliny, který byl před chvilkou součástí Aaron. Já jsem myslela, že je to tohleto plus ještě jednou tadyhle vypálí kus zdi, takže tam vidíte, jak se začnou objevovat díry do zdi a je to dost nepříjemné. Potřebuju, abyste si všichni zúčastnění, raz, dva, tři, čtyři, Falan, Saša, Chenzo a Báhyr hodili. Jo, Dex saving throw. A je to elementálné. Elementálné, protože to vychází rovně. Co? Sedm. Když 15, tak je to jedno. Sedm je fail. 12. 12 je fail. 25 je save. Fail. A já když saveu, tak dostávám vola damage. Nice. Když to vidím. Jo, jo, ty máš. Já mám to. Uncanny dodge. Já. Ne, evasion. Evasion se jmenuje. Uncanny dodge je to na disengage na bonusovku, ne? Ne, uncanny dodge je to, že si můžeš snížit damage. Někdo sekne, tak o polovinu snížím damage, no. Tak ho sekneš taky, more. 36 do failu. Super. Super. 36 kyseliny do failu. Jak se začíná objevovat celá ta kyselina z jeho trávicího traktu, která míří směrem na vás a začíná vás pálit, začíná na vás dopadat. Je to značně nepříjemný. Očekává, že něco podobného by si zažíval vevnitř. No. To je jeho tah takhle jednoduchý. Můžete... pokračovat. Vy, Falane, jen se tam krouhlí takhle, zvednou se nahoru a zase se vrací. A poznám podle toho, jak zaútočil na Arona, že jsem v jeho range, nebo? Jo, teďkon přesně seš v jeho range. Ok, tak bonusová akce disengage. Mm-hmm. A zdrhnu... Kam můžu až, jestli mi ukážeš? 30 stop. Jestli bych mohl třeba... Takhle. Nechoď za mnou. Tak tam k tý zdi nejbliž k tobě, ano. To byl disengage a pohyb. OK. Očekám, že jsi chtěl jako, jo. Spíš jako dál od toho. Takhle, no jasně. Nebo spíš dál od Doryho. No, aby jsme nebyli nějak u sebe. Jo. Vemu kuš a střílím z kuše. OK, hoď na útok. Máte nějaký zrakový ústrojí, podle pohledu? Nevypadá to. A už je. Nevypadá to. 24. Vypadá to, že to vnímá všechny věci okolo sebe do nějaké vzdálenosti. Echo lokace. Osmička. Až poštu je raz. Poštu? Poštu jako vyberes. To, co si udělal. Děkuji. Děkuji, to ten někam, ale ten je vytočený, ten je lepší. To jo, ten je hodně vytrigrovaný. 7 damage? Počkej, 7. Plus nějaký sníky. Plus sníky. 6. No teď není flanknutý, nebo je? Není, ale máš kámoše. Kámoše, přesně. Střílíš a je tam u něj protivník, takže můžeš sníkovat. Určitě, jo, určitě sníka tam může pracnout. Tak hodíš mi, prosím tě, 4 dne 6. Těžko říct, jestli ten elementál je tvůj kámoš, ale zatím se tak nebo máš. Můžeš v tom, nebo nekoliv. Víš, jestli tam mám 4 dne 6. Počkej, jakže. Tohle bylo 7, 13, to mě úplně drásá. Můžu hodit sám? Jo. Kamarádi. Dobře.
Bohužel necháš nikoho kostkama za sebe, ne? A teď to je míň, ale. No, no. To vlastně ne. 13, 15, udělal to schválně. 21, 22. Jira spočítal, řekl. 22 poškození. 22 poškození je dost. Jsme laky kostky na teď. Dík, dík, dík. Šipka, která zamíří přesně dovnitř, šup, zaletí dovnitř do toho těla, skrz jeho tlustou kůži, jenom pš, zasyčí zase, tak cvaká. Vypadá, že dostal ten zásah, ale furt je dost tučný na to, aby ho to. Vypadalo, že nic nedělá. Ještě něco? Ne, to všechno. Jestli je to všechno, Chenzo, si na tahu. Kolik jsou ani kostiček teďka mentálně? Ty jsi pod něj raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takzvaně v range. Škvěj, sedmej, no. A tak já na něj nejdřív nahodím ten, nahodím na něj Hexblade Curse. Takže mám plus 3 na hit, krytu na 19, plus 3 na damage, krytu na 19, a když umře, tak dostanu 9 životů, což může být relevantní. A švácnu po něm Zwei Blasten, byte. Show mě to zábane. 19, kakao, let's nice. Go! Nice. Tady je crit a tady je 10 plus blast je plus 7, 17? 17 odrefuje. Nice. Let's go. Anyway. Nejdřív ten normální. Jo, I started critting. Normální je teda 4, čisté 4. A teď se podíváme na ten brutální. Sorry, 4 plus 3, takže 7. Mm-hmm. A teďka ten, očkej, můžu mu dropovat, prosím? Kouzličko? Počkej, to vypadá jako crit fail, ne tohle? Je možný, že jsi tam někam zatoulal. Má tam drápky dole? Počkej, jestli má dole drápky? Drápky jsou na crit fail. Tady je dangerous, což mi přijde jako, že to je crit fail, ne? Ne, můžu, no nevím. Maximum damage and roll, jo, ok, tohle jsou asi ty normální. Jestli tam dole není drápek, tak je to crit fail. Jo, dobrý. Triple damage, add nice. Two non-magical items the target is holding or wearing, takže asi nic. Asi nic, no. Ok. A co se s nima děje? Že, musel by je zahodit nějak. Sežral nějaký magický příběh. A já teda hodím triple damage. Ježiš, to bylo dobrý. To taky jo. Skvělý. Jo. Oh, hezký. 10, 18 plus 3 je 21. 21 triple damage, jo? Je tak. Tady ten blázo trefí, ustřelí mu jeden z těch chapadel, který mu lezou z huby, který před chvilkou drželo Arona, zrovna bylo v takovém pohybu, a tohleto chapadlo dolítlo semhle. Ne, vole. Tam ho připravený a zůstalo tam ležet. Vypadá to jako, že to byl kouzelný předmět. No, může být použitý jako kouzelný předmět. Tips. Vypadá jako bitch. Okay. Vypadá jako bitch. Takže teď už má jenom tři, jo. Proto stal bitch sled. Tak jeho. Já pasuju kolo. Nice. Normálně by se to nestalo, jo? Je to efekt toho krytu plus tý kartičky, fakt jakože nemyslím mu na ty chapadla, nebude to mít žádný special efekt. Abych to bylo upozornil rovnou. Elementál je na toho. Je to chtěl říct hezký prostě. Elementál spíš. A udělal to. Dá se flankovat takováhle velká věc? Jo. Tak asi si Elementál popojde, jako on jako poslouchá, šikovný kluk. Má inteligenci na minus 3, jakože víš jak. Takže smash s výhodou dvakrát. Okay. Jednou to je... Že tam mám? Plus 8, takže 21? Vlastně jenom trefuje. Taký volný papír. Takže to je za... 14 bludgeoning. 14 bludgeoning. Druhý útok. To je ještě víc, to je 25. Trefuje. A to je za... 13. 13, krásný. Dávám mu to normálně, nebo cítím? Dávám mu to normálně, úplně v pohodě. Oběhne ho zezadu, vyskočí, flákne ho oběma pěstma, pak ještě jednu zezadu do ocasu, teď ono drží za ten ocas a zkouší do něj mlátit, je to gigantická věc, takže prostě do něj spíš jako takhle zaborří ty svoje kamenné ruce. Dvě pěkný facky, ale vůbec nevypadá ten neotelit ještě, že by tomu něco bylo. A začínáme teprve. Asi jo. Hulk smash. Všechno, Elemental? Saša. Tak vidím na něj odsud, tak jo, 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 ona je to fakt velký. Jo, jo, prostě. Tak já na něj nejdřív hodím šotač. Ono to plní tu místnost, no. Takže se hážu na zásah? Jop. A 20? To refuje. Ok. Já počkej, to byl špatný kostky, osmičky potřebuji. To je za 7. 7 damage. A potom jako bonusovku castím Healing Spirita na 4. levelu na Arona. Takže se tam objeví spektrální havran, který ti přistane na rameni, protože ty nemáš místo vlastně. Tak ne, nemám, protože Asky ho hlídáš ty.
Jo, a skill mám já. Tak jo, tak na rameni, no. Ještě by ti přijal na hlavě, tam máš ještě jaký místo, že jo. A řekni si, až budeš ve svým kole, tak on tě healuje až ve svým kole. Chceš někam popojit? Já jsem mimo jeho range, viď, když toto. Ano. Jo. Jo, popojdu si asi tam za Chenza, jestli můžu. Běj. Tak, tak. A tím končím kolo. OK. Pokud je to všechno, tak je na tahu Efi. No já, protože mi slovo přijdu, deal sežralo půlku mozku, tak samozřejmě mi spadl rage, že jo? Tak s... Ne, asi ne, nebo jo? No ne, jo, nedostala jsem rány. Takže ano, tak zopakujeme to, co jsem měl dělat poprvé, takže zase jako do toho zkusím střelit dvakrát, jo? Když blast, když mi spadl rage, tak... Aha. Tak, to je 21. Trefuje. A to druhé je 15. 15 ho netrefuje. Odrazí se to od tlustoku. 21 je 10. 10 damage je krásný. Tak, a teď se naštvá a běžím k tomu. OK. A mám naštvávací reakci s ocasem, jo? Hlásím, že mi prostě ocas. Já to chci hlásit. Jo, jo, dobře. OK, je to všechno? Teď už jo. Máhre. Takže já jsem teďkom ve flanku s elementálem. Jo. Dobrá. Já to udělám teď. Já to chci udělat, já strašně chci použít to kombo. Takže nahlásím tě rovnou, že budu sesílat kouzlo, budu používat akční vlnu a budu používat Channel Divinity. Okay. Jo, bude to jedna takováhle dlouhá akce, je to krásná modlitba, ve který se Báhir zabote ten kopeš někam do země vedle sebe. A tak jako přiloží ruku na toho červa a pronese uzmul si jméno strážce, ale s tím se zbudil jeho zlobu a já jsem jeho meč. A chce použiju na ně Channel Divinity, čímž ho prokleju a příští zásah bude mít vulnerabilitu na tu damage, kterou dostane. A zároveň se... To je akce, akční vlna a sešlu upcastnutý Inflict Wounds svých hodou. Nice. 14 na kostat, to bude hit aspoň, plus to je 20 špinavej. To trefuje. Takže 4D10. Se zranitelností, takže dělá. Se zranitelností, takže to bude potom dvojnásobek. To je dobrý. Průměr 40 damage, to taky může. Pojď. Takže 8, 16, 24, 26, 52 damage nekritický. Oh, pojď. Pěkně. Začíná krvácet. Vidíte, jak vyšlo to? Jeho těla se začíná zmačkávat dovnitř, čím začíná tmavnout černa. A vidíte ty různý chapadílka, který přesně měl jako z pusy, tak jak začínají chřadnout, zpomalovat se. Jo, to byl poctivý zásah. Má za to, jestli říká strážce. Jo, teď jsem to říkal, uzmul si jeho jméno, ale tím si probudil jeho zlobu. Ano, to je můj tah. Děkuji. Já pokračuju v piu piu piu. Ukaž mi piu piu piu. Jedno piu je 19 na kostce. Ještě Healing Spirit. Kubík. Jo, Healing Spirit. Chtěl bys asi. Jo, jo, jo. Jsou nějaký... Kolik? Ona to haže. Healuješ ty? Jo. Šest. Šest, beru. Not great, tady bylo. Děláme, čemu žijem. Je to krásný. 3,6. Ale vím, že se nehybu. 26 byl první útok. Za desiáše. Krásný. A druhý útok. Jedna střela do něj. Je 23. Trefuje. Skvělá trefa, Aarone. Řekne L. Za 8. Okay. Má čas si povídat. No, pojď. Nebo má čas si vyvelet. On si užívá, že na rameni sám, víš, výjimečně, tak je to celé. OK. Kopni mi to. Aha. Je to všechno? Je to všechno. Jen se chci pravidlo, když z kalichu jsem vydělal tohle, koncentraci držím já. Nedrží nějak ten kalich. Ne, ty. Jo, dobrý, tak já nebych dal bach na koncentraci. Jo, můžu jenom pro... tam hodit, no. Ještě se zjistil na jednu věc, jestli bych mohl. El mě zahřeje svým zeleným světlem. Dík. Já se stal. Tak nakonec. Hluboký nádech. Za 7 životů. Vyléčeno. Tak já... Ucítíš podnutí.
Cože? Možná ucítíš pod pink. A! A díky. Ale už byl ve střevech jako červa, myslím. Já a použiju ta akci blink na sebe. Blink. Prostě radši jdeme save, že jo? Mm-hmm. Elemental bude dělat věci. Já musím jenom držet. A... Elemental dělá věci. Mhm. YouTube kanál. Jo, víc. A asi budu takhle nějak pobíhat zase podél té stěny takhle dozadu, abych jako to rozptýlil co nejvíc. Mám 40. Kolo zase nějak schovaný. Hmm, a to, nice. Je, to je všechno. A na konci kola si hážu na blink. Blink. 13. Blink. Ahoj. Ahoj, kucí. Podobná pauza, jenom spán ví. Serus. A zmizneš. Mm-hmm. Vítečně, je to všechno? Mm-hmm. Neotelit je na tahu. Mm. Hodíme si, jestli se tomu vrátí jeho hnusný dech. Nevrátil. Nevrátil. To znamená jenom jediný, švihne si po tobě. Přijímám. Lárč nebo větší, že jo? 21. Je hit. Je hit. Mm. Čo? Krabar teda. Teda. Ale. Ale. Ale pičo. Ty král. 27 bledlink. Jak tě přetáhne to chapadličko, který se okolo tebe obtočí. Táhne se tě dovnitř, přitom tě začíná bolet hlava. Aha. Za 14 psychickýho ještě navrh. Jsem na nula. Jseš na nula? Tak je to seš. Na nula. Kdy jsi slastil? No protože to sfouknul ten. Protože jsem dostal 33 celých, že jo? No jo, já jsem na to zapomněla. Dobrkinka. A já jsem moc automaticky, automaticky failuješ strength a dexterity saving throw, takže jsi spolknutý. Ty vole. To je tohle docela střed, ne? Jakoby. Počkej, on jako zvládl sežrat Báhyra, teď to byl velký. Jenomže on je větší. On je čtyřikrát větší jak Báhyr třeba jo. Ještě. Musíš víkat. Je tam miniatura. Ne. Už je to víkat. On je jak hadí, vole. Pozor, na silnici jsou hadí. To... Je spolknutej. Kdyby Báhyr v tuhle tu chvilku byl přivědomý, tak cítí, jako začíná rozežírat žaludeční tekutina, nebo ne žaludeční, ale trápí. Tak máš dobrý, ty to netrápíte. Jo, já jsem s tím v míru. Máme doslova tři kola. No, bychom, no. Máte doslova dvě kola. Protože neděláš nám to lepší, ale jdeme na to. Let's go. OK, no tak co budu dělat? Sparto, hlavně dohromady bomby. Žádný utility, no, žádný flavor, bomby. A pán Dany v druhém kole skáče dovnitř. Falane, kdo? Ty? Jenom řekni, jestli dokážu doběhnout k němu. Jak jeho kam doplave poletím. Jak moc to je? Jakože? 20 stop. Takže tak já zaběhnu za to, za ten slope, schovám se tam jako bonusovka. Okay. Tím pádem aktivuju svůj prsten. Vemu si do ruky dýku, přiběhnu k němu a snažíš se plížit, ale vypadá to, že jako kdyby o tobě celou dobu ví. Jo, celou dobu ví. Celou dobu, tak jako jo. Si to měří, takže k němu doběhneš, on se dívá přesně na tebe, jako začíná uhýbat. Pojď klasický útok normálně. Jo. Bez žádný výhody, bez ničeho. Okay. Mu dal za 40. To je vydrž 20. Trefuje. Dobře. Tak první je sneak attack, to je 12, 16, 21, k tomu na D8, osmička tady, ne počkej, na D4. 3 plus 6 je 9, jsem říkal kolik, 20, 6 si říkal? Jako ty to dobře pamatuju? 6, 12, 21 plus 9 je 30. 30. No a teď nevím, jestli se počítá ten, jestli používám ten asesiny. Ty se celou dobu ví o mě, celou dobu. Jo, dobře, tak celou dobu o tobě. Tak v tom případě ne. Takže to je všechno. Uh-huh. OK. Zahodneš mu tu dýku docela hluboko. Jo, počkej ještě. Jak reaguje na ten jed? Jak on reaguje na jed? Já. Úplně klasicky. Takže dobře, takže tahážeme ještě její jed. Otrav ho. No, už kubne malinku, když se ta dýka do něj zabodne. Musí udělat Constitution 15 saving throw. OK. Constitution 15 je 18, 23. Takže saveuje, takže dostane jenom půlku damage. OK. A to je 5 z té půlky, takže 2. Takže 2. No, jasně. Takže to bylo 32. Uškubneme se tou díkou, potom ještě zapneš její zkouzlo, v tu chvíli se do něj vlije jed z tvojí díky. Uškubne, vypadá už dost zraněně, on na některých místech dostal dost zásahů, rozhodně krvácí, jestli jenom se tomu dá říkat krev, je to spíš takový hnusný ichor, hnusná nafialovělá tekutina, ale...
stojí to docela pevně, nevypadá to jako vůbec, že by to chtělo utíkat nebo cokoliv, vypadá to trošku hladově. No nebude to utíkat s Bahirem v bříže. Mohlo by. No, co by to mohlo? Čenzo. To by mohlo. Nahodíme druhý hex, kámo, prosím tě, ještě jeden prsten mu dej. Dej mu prsten Libuško, jsem vytočenej zase. Libuško. Ty budeš dávat hexy. No jistě, já mám hek, mám svůj a ještě ten druhý svůj. Yes. To je takový hexatlon. Takže... ještě 19, co máme, umíme? 18 na kostce a tady je 5 plus, to je málo. Hodí 10 už víme. No sorry, a to je 18 plus... 7, 25. 25 trefuje. D desítka, D šestka. Mm-hmm. Jo, a snižuji mu sílu, jo, když tak, jak mám to ability. Jo, na ček. Mm-hmm. Na čeky. Mm. To je 8 a 3, 11 plus 3 je 14, plus karta, tady jsem na něj připravený karty, kurva. Tady. Pane, ty jsi měl hrát, furt. Jasně. Hele, hele, co? Dva páry. Dva páry, no, nic jistá nevypotím. Dva páry jsou plus 3. Mm? Dobrý jsou. Takže 17. 17 damage, yes. 17 damage, bonusovka, útok a tím jaký pádem pohyb půjdu, budu se po kružnici vzdalovat od něj a budu vlastně jakoby tak nahoru. No, no. A tak, abych byl vlastně třeba 7-8 od něj, nebo 6-7. Tohle to je 6, jo? Třeba takhle dobrý, jo. Mm-hmm. Nice. Mm-hmm. Jenom dvě karty, teda jedna karta, druhá různá. Přesně minula. A tu z toho poctivý zásah. Rozdářila se ta karta při tom výbuchu, jestli zasečal zase takový ten cvakavý zvuk z jeho pusy, ale stojí. Zemský elementál je na tahu. Teď můžu mít flank asi s flanem, nebo s Efi, to je jedno. Tak. Jak chceš, může sem. No klidně, to je blíž asi k tý Efi, jak jsi měl předtím. Jakože ve flanku s Efi, tak, to asi jako jo. Ten úkrok jako je jednodušší, on to nebude si komplikovat život, jo. 21? 21 trefuje. Takže to je... Už nám je počítat dneska 12. Mm-hmm. Jo, tak tohle bude málo. 15. 15 ho netrefuje. Druhá pěst už neprorve, uhne se tomu, jak je vlastně velký, tak jenom ten ocas se zrovna popojížděl a promáchne. Jo. A není tak velký, že by se dal klasifikovat jako objekt nebo struktura? Ani ne. Bylo by to dvojnásobný. Asi by tak napadlo, tam si byl kamaráda. Jestli to je všechno, Sašo. Nevím, co s tím Bahirem. Takže jdeme do něj. Musíme to zabít. Jdeme to rozloupat. No nic. Já pak jak banán vyloupeš, to je v pohodě, ale musíme zabít. Banán si můžu vyloupat. Musíme v něm udělat díru a vytáhnout. Pak ho nějak vysekat, no. Koncentraci nedá se nic. Pak budeme mít jako 12 vteřin a vysekat díru. No, právě. Cylindr je jakože takhle. Jako tvar cylindr. Kužel. Až to si dáš. Tak jo, 120, co to je, vanilku. Tak já tam vykástím Moonbeam na toho hnusáka, takže tam světlo problikne. Pětistopovej pilíř. Jo, pětistopovej pilíř. On je to 5 feet radius, ale ne? Jo, 5 feet radius a 40 feetů vysoký. My to jakoby uzoučky v podstatě. Jo, někam se prostě. Někam, kde tuším, že třeba to nezabije Bahira nebo něco takového. Hodně štěstí, posouvám se třeba věcím traktem. Je uvnitř, no, Bahir, jakože má jako, tu nebude mu to dát, nevím. Podle mě si vžel. Jo, má tuto kaver. Že by to muselo propálit, no. Ale tím pádem teďka padá ale Healing Spirit, pač to koncentračka. Nedá se nic, no. Za ně fakt nechutný tobogán. No, to mi připomíná, že já jsem se asi zmenšil. Taky ti padla koncentrace? Ne, já se nekoncentruju, ale mám to asi jenom do té doby, než... A takže teďka háže saving throw na konstrukce. 16 DC. 23. No tak to savenu a teď dostane půlku, podle mě. Právě to, jak kdyby ta magie okolo něj trošku obcházela. Se rozestupuje. Rozestupuje, jo? Trošku, ano. A takže... Něco má mu dejte, ten nevětš, to je takový jako flavor. No, tak to je. Vem si z toho, co chceš. 10, 18, 20? 20, takže 10, jo. Takže 10, no. Zazáří vodníkuť, že jo, najednou ten, to božský světlo, jak ve Warcraftu, směrem na něj, začne ho pálit, začne sečet. Moonfire.
Vololo. Ale nemáme to tady napsaný, takže asi zůstávám velký. Tak zůstáváš velký. Není to napsaný. Jo, asi. Jemu to je asi. Já bych to měl se tu damage vychýlit. Víc jídla, hej. No. To by mohlo zpomalit trávání. To nerobo, ne, ne, ještě se tam vejde. Ne, ne, to je naše abilita. Jo. To je abilita z toho fightera. Wording nespecifikuje. Se ještě omlouvám moc věcí a měl by tu damage dostat, až když začíná on kolo. Jo, takže, no, jestli, tak jo, takže si ji budu pamatovat. Něčemu jako... Budu si ji pamatovat. Jo, promiň. Dobrý, dobrý. To si teda pamatuji. Tak jo, a to byla akce a jako bonusovku ty, Arone, vypadáš jako na tom furt špatně, nebo? Jsi kouzlová, kouzlo. Jo, jasně, to je pravda. No, řekl bych, že těsně nekrvácím, abych použil rasový výraz. Velice nespecifický výraz. Kolik ti máš život? To já jsem poprvé trošku blíž, jenom ať jsem schovaná za tím kamenem tam a dobrý. Jeden dřeb po toho, aby začal krvácit. OK, jestli je to všechno, Saši, jsme na začátku iniciativy a Efi, seš na hlouty. To vypadává ten rage? To je, neřeším rage, ale... Přišel čas na to dát si zmrzlinu. Efi je největší nepřítel v tomhletom boji, je ona sama. No, úplně, a její naštvání. Totálně. Ale zvládá ho na konci každého kola, no, ze sebe dostat. Prostě ano, to je tím, jak se učím být kouzelník, víš? Ale každopádně, teď mi řekni, to, že si dám zmrzlinu, tak to se bere jako pohyb? Ne, nevím, jestli tam je napsaná akce. No. Jestli tam není napsaná akce? As an action. Hmm. Tak neberu zmrzlinu, jdu jenom mlátit kladivo. Zeptej se Radka Rudoka, on ti to řekne. Radku. A můžu být s výhodou, když, nebo dvakrát, když jsem ve flanku? Můžeš jednou, ne dvakrát, ale s výhodou. Jo, jednou s výhodou, no tak, ne, takhle. No, tak nic. Jedno je 6 a jedno je 5. Dohromady? Švanko, to je free chance. Plus? 10 nemáš. Hm. 10. Takže bez damage je jenom... Švát. Prošvihneš. Šmanko, to je fičávuj. Já bych jako... Ronald se usměje u sebe doma. U televize. Přepne. Přepne, no. Prostě, jako tam naskutí ta televize, jak jenom svapuje ty kanály, tam vidí, jak vyjde. Přesně, na adventure. Kde jsi, máš jednotlivý varloky, víš co, jak má, prostě kouká mezi nima, jak on kouká na své podílový fondy, víš co, jak rovně si nastavuje. Spíš, že jo, pěch právě v tom Madaraku, že jo. Už jako, má to začátko rekord, už to zmrzli nula. Ne. Ale když používám to jeho kladivo, tak nemůžu ještě jakoby za bonusovku jednou zkusit do něj bouknout. Ne. A nemůžu se za bonusovku dát tu zmrzlinu aspoň. Ne, tam to bohužel napsáno tohleto, promiň. Tak nic. Jakože si to vlastně dělá, vole. Kluci z Rudoků by mě u to. Tak nic. Já jsem tady užitečná, ty vole. Regula jsou regula, no. Je to tak. To tak, Bahire. Potřebuju deciving. Trubačka. Buď dobrý, prosím. Mám tady na to připravenou kosku, kterou mi stráží. Drak strážte celou dobu. Na hovno. No, jak děláš ten co speciální? Přesně. Normální 14. Jemu to je jedno, prostě. Moc se tam drknu na něčeho. Jo, brčí za miniatury, ne za nás. No, začet. Co to za lidi? Tak tady mute tady. Jo, tak to je dobrý. Tak to jo. Ja, Koubi. Arone. Dostanu se za Efi? Jo. Jo, ale já jsem chtěl až k potvoře. To nezvládnu, veď. Můžeš. Jakože můžeš jen udy. Jo. Hele, a dožádnu není, když zůstanu nahoře. Tady? A tak obříženě. A když mě ho vyňukovat, tak si stoupnu tak, abych byl s tím golemem spolu, aby jsme si pomáhali. Ten už se ale kryje s Efi. Takže asi tam dáš takhle šlápnout, no. A šlápneš dolů. Co? Není to high ground. Je to těžký proti něčemu, co má asi 10 metrů být high ground, ale... Já vím, a tak jako víš co. Takhle nás dožádnu učí. Tady vystrneme, jak se dal Keroby, nebo nějak tak. No, každopádně, za bonusovou akci... Co uvrne o tyhle? Za bonusovou akci vidíte, že Aaron čá po meči a když vytáhne ten meč, tak on jako nemá meč. On má něco, co vypadá, že je to velký černý stín, jako meč, s drobnýma plamenama, za bonusovku Shadowblade. Koncentrace. Bude darkness? Jaká větší? A co? Normální nebo větší? Normální.
Teď jsem zároveň můžel kouzlit. Přesně. A teď rozjedu seky, seky, píchy, píchy, čili dva útoky Shadowblade. Ježišmarja. Dva útoky Shadowblade, jo. Oni kluci hrajou. Shadowblade za 8 za bonusovku. Seky, seky, píchy, za bonusovku. Ve středu sem chodí děti na kroužek, Kubi, můžeš jíst s těma. Příště, jo. A bych to seky, seky, píchy, píchy. Krrrr, Shadowblade, pojď mi. Modrá, tahle, no pojď. Kouzlo pravděpodobně. No, nevím. To je milý a tak piercing. No, ale ne, protože ona dává psychic. Dává, ale tam je něco napsáno. Ale je to jako slashing spíš. A to meč se použije jako, jakože finesse meč. Tak udělal jsem seky, seky nebo píchy, píchy, to je otázka. Seky, seky. Tak tím pádem je to slashing, no. No. Takže to je na té kartičce druhý. Když ty bys mohl dát reklamy, tak za reklamy, jak tam bylo to peky, peky. První je to slash, pierce, blood a magic. Takže je to maximum damage. Dvojnásobný, ale psionic strike k tomu. Okay. To znamená D8 navíc plus 4, 12. 2D8 je 16 a 12 navíc, to je 28, jestli dobře počítám. Takže 28 prvním útokem. Druhý útok Shadowbladeou. To je... Ta má stejný jako s jinýma zbraněma, to znamená, že je to 17. Trefuje. To je 2D8, teďkon už bez Psionic Poweru. To je 8 damage. 8 damage, jasně. Útok druhou rukou Obsidian Star. Nemáš. Kolik to má? Použil jsi bonusovku. Já jsem použil bonusovku, sorry. Action Surge. No. Kolik Action Search a vracíme se k čeru, byli teda tím pádem. Okay. Milion. No, tohle je málo, tohle je plus 7, to je 16. 16 utrpuje. Nice. To byl ten ten, ne? To je 17 utržoval, jsem myslel. To je málo, to je za 3. Druhý útok Shadowbladeou. Poctivý zásahy zatím. Všechny ty temný, jak tam vždycky jenom proletí ten meč a za chvilku se objeví, že jo, ta tekoucí kyselina. Čtvrtý? Čtvrtý útok Shadowbladeou. Začíná křičet, začíná. To je 21. 21, otrefuje. Za 8. Jako chceš zabít. Nice. Yes. Představuju si to tak, že tam prostě sekám tou Shadowbladeou a sekám ho prostě do X-ka neustále. A jak ho prosekávám, tak se mi podaří tam vysekat z něj kříž, že se vlastně otevře a ten Báhyr z něj vypadne jako směrem ke mně. A tam ta hlava Báhyra. Báhyr bez hlavy tam. Objeví se tam Báhyr, nicméně nevypadne, protože ta věc se začíná svíjet takhle dokola a začíná padat k zemi. Je to fakt gigantický had a Báhyr je tam furt zaklíněný, takže v tuhletu chvilku pravděpodobně vidíš jeho ruku, ale bude potřeba ho nějak vytahovat, jo? Prostě je chycený tím jeho útrobím tadyhle tý bestie, nicméně ta bestie udělá a spadne na zem s obrovským žuchnutím, že jo, prach se zvedne, zvednou se kusy kamene, odlítne to pryč. Jsme v iniciativě mrtvá. Ještě? Jsme v iniciativě, určitě musíme být minimálně chvilku. Vydrž, nezeš venku, vole. V jednej straně vlano paní, vyč dává slashing. To rozdecháš, vole. Už nejsi restrained, tohle to znamenalo, jo? Já jsem mrtvej. Ale nejsi restrained, mrtvej. Dory, seš na tahu ty. Tak já udělám to jsem chtěl udělat, já jsem měl jako hezkou brindlovskou akci, ale to udělám aspoň takhle jako fejkově. Já dojdu k té ruce, nebo ne, no, ne vlastně elementálně až později, dojdu k té ruce. Ty tam možná nedojdeš, člověk. 40, ne? On je tadyhle. Jo, nebo je velký dokonce. Jo, no, ještě, já jsem ještě nevíc velký. Prosvědčit život. Takže, teď byl tady. Kde tě mám? Teď tady byl. A on je na křiku. Je na křiku. Akorát tam dojdeš. Dojdu? Tak chtěl bych čapnout tu ruku. A Dimension Door? Dimension Door? Nice! OK, kam se chceš portnout jenom? Před Sašu. OK. OK. Tak to je cool. Objeví se brána. Takhle ano. Chtěl jsem skákat dovnitř a tohle udělat, ale tohle taky je hezký. Nice. To byl Doryho tah. Věc se svíjí v bolestech mrtvá. Falane, chceš na to utrý? Vyběhnu k němu a zkusím ho stabilizovat. Okay. Běžíš k němu? To je medicine check. Medicine check, přesně tak. Pět. Pět.
Nic se neděje. Krvácí je velký, prostě jako krvácí navíc, míš tak hlavně popálený tou kyselinou, že jo, to je jako to nejhorší na tom. To byl Falanův tah, čet. Doběhnu k Bahirovi Healing Hands. Mm-hmm. Nabídni si 9 životů. V tu chvíli procitneš z bezvědomí. No, taktika vyšla, prostě to nosí. No. Já jsem si udělala dechové cvičení. Já bych chtěl využít teďka jenom elementála, jako sklidně všechny. Mm-hmm. A Earth Elemental má na 60 feet jako tremor sense, jakože to tak jako... Jestli se něco třese. Jestli něco ještě není nikde jako nějaký číslo 2, víš, ne. Něco. Necítí nic. Round 2. Okay. Já pomocí prestidigitation otřu z Bahira ty nechuťárny zevnitř. Děkuju. Já, když jsem byl taký šlest, tak jsem jako oddálím se, jakože jsem viděl, že jako, když se mi to nedařilo, jako, tak nenápadně to... Okay. To odplížíš. To je se celý? Je Bahir v pohodě? Jo? Není mu nic. Dobrej. Není mu nic. Dobrej. No. Už mi bylo líp. Ale naložil jsi mu. Já ne, strážce. Blik. Já si budu prohlídnout toho chapadlo. Mhm. Okej. Okay. Drobně se sví. Ale jeho část, která byla uvnitř pusy, je docela pevná a skutečně by se dala použít asi jako bič. Jsem říkal dips, jo, mimochodem. Jako bič. To pozoruju, jestli to jako nějak... Když se to hejbe. Když se to furt hejbe, tak to furt nepozoruju. Já k tomu dojdu a seberu to, i když se to hejbe. Otočí se ti to trochu okolo ruky okay. A to je všechno. To nestratím. Na ně blbý. Vyřešíme, ale jako... Když to jako držíme, tak když se mě to chytá, tak se to jako vlní a kroutí se to, nebo ne? Trošičku. Styl. Možná jako bych to teďka úplně riskoval, že půjde úplně naslepo čekat, co to může dělat. Identify? Jen tak prosím. Českou i anglickou verzi. A jak vypadá? Ten tackle by... Hustý. Protože ten bič máš, ne? No, teď mám novej bič. Novější model. Ale je to varlok taky, nebo nechat. Ty už máš svůj pimskou zbraň. Tak, no, já jsem tak hovný. Můžeš mít dva biče na jedno. Soul light? Plesk. To je hrozně crazy, ty. Prásk. No. To v pohodě, já stojím za tím. Kamaráda, kde s ním soutěží tě naučí. Já jenom zkontroluji toho červa, že už se fakt nehybe. Takový ten škup posmrtnej. Přesně, ještě jenom. No, tam ještě moonbeam tam je, že jo, když tam napřed držku. Jo, ještě ten moonbeam, přesně. Spíš ten Eldritch byl vlastně úplně náhodnej, víš? Od boku. Škupnu se mu. Já jsem myslel, já jdu kopítkem kopnout aspoň. Jsem jako... Kopneš do něj, promáčkneš tu hnusnou věc. OK, takže ale tohle byl teda pan domácí, takže asi už... Tady není žádný pan domácí tam. Doufejme. A nebo měl třeba ještě paní domácí. Takže je to free real estate teďka. Nebo doma s čatem. No právě by to nebylo jako ještě nějaký bejbátko, no, kde mám mamu. Tady nebyla celá jako rodinka. No, asi nemůže být. To je alfapulec, takže... Tužíš, co to bylo? Co je alfapulec? To je tohle. Ty víš, co to bylo, Bahir? Jako nějaký elitr číslo 1? Spíš jako poslední pacient. Tak. Tohle je to, co zbyde... Pokus. Tohle se prostě stane, když se ty jejich půlci nechají moc dlouho. Jakoby se požírají navzájem a ten poslední, který přežije, než se stane tohle. Jo, ale ty tak. Nádobky na půlce byly takový... No. Oni jsou takovýhle původně. To je dlouho může trvat, než se takhle sežere tolik půl, že z nich je tohle. Měsíc, dva. Aha. To žerou rychle. No ne, tak ale když jako ti ten půlec jsme ji proměnit za týden na úplně
jiný stvoření z jiného světa, tak jako oni zvládnou sami mezi sebou taky dělat asi věci docela rychle. Jo, takhle, jako jeden pulec druhého půlce změní jako do toho. Jeden pulec prostě žere v ostatní a čím žere, tím roste a čím je větší, tím jednodušší je pro něj žrát ty ostatní. Jo. Ale je vlastně hrozně tupej, my jsme se tak, když jsme měli nějaký jako prostě anatomický studium, biologie, tohle to znáš, to prostě klasika, když seš mlad, neznáš, jo, tak promiň, nechtěl jsem tě urazit. Ale říká se tomu právě, tomu říká pedomorfóza nebo neotenie, to je právě, když vlastně jako ta věc prostě jenom požírá ty větší věci a tím roste, ale nedospívá reálně, akorát se zvětšuje tě, vlastně, to je právě ono. A to se tomu stalo, koukaj, jak je to obrovský. To, on je to furt tupý, to, že se prostě sežrali a vyrostli. Ne, sežrali se. On sežral všechny. Všechny, no. To je jako, když prostě však. Ale tohle mi říká, že tady neuklidili pořádně. No nechali tady půlce. Nechali to půlce, protože... A nebo to udělali schválně? Ne, půlce se nedají přenášet. Je tak? Nedají, oni musí být uvnitř té kapaliny. Brine se tomu říká. A je to speciální kapalina, ve který... A je to jediné místo, kde ty půlce dokážou žít. Oni nemají jak přenášet. Když se kolonie stěhuje, tak půlce zůstávají. Odkud to všechno být Báhyre? Zde jsou vrbliže. Já jsem si říkal, že to budou ty magické předměty a ty jsi mi to zase musel zkazit. No třeba budou uvnitř, třeba to žralo omylem i magické předměty, můžeme to rozsekat a podívat se. No rozsekat, máme tady teďka... No Báhyr byl zavnitř, takže... Viděl jsem tam něco. Viděl jsem světlo na konci dlouhý roury. A žádný magický tunely nebo... Magický tunely? Ne, viděl jsem světlo na konci dlouhé roury. Takže to byl jeden otvor nebo druhý otvor? Já nevím. Ty jsi taky plas takovou rourou, takže jako ono jste těžko, víš co? Já jsem rád, že tady přetrvává dobrá nálada, ale tamhle ještě jedna chodba, tak pojďme dál. Pojďme, jo, ale nechal bych jít elementála prvního, co je na to, ještě tu hodinku bude. A... Můžeme si nějak jakoby to, můžeme si nějak jako aspoň tady ošetřit něco, jestli jste pošli v pohodě, nevím. Báhyr vypadá, že jako vláčí tělo, jako docela, tak já nevím, jestli chcete tady občerstvit rychle, jenom aspoň. Teď už to asi bude minuta, že vyčí zase. Tak až se z toho svrknul, jak moje blbě. Je takový svraštělej, co? Já nevím, jak moc je to bezpečný tady čekat, no. 2D6. No, mám 2D6. 6krát, tak si řeknu, kolikrát chceš, aby ti klovnul Oscar za healing damage. To už je pryč přece, ne? Co? To je pryč přece. No, ale novýho kasu. Teďka začíš menšího, novýho. Menší, trošku je trošku menší. Ale... Klove míň. Menší Oscar. Klove míň, no. Tak já nevím, jako... Je mi asi tak, že kdyby mě goblin praštil za plnou sílu, tak půjdu znova na zem. Je to tak. Budeme doufat, že to nejsou goblin. Ještě někdo je zraněnej. Aaron je zraněnej. Já jsem taky nahulený, ale lehce. Tak čtyřikrát dostaneš prostě Oscarem. Dobře. Čtyřikrát dostaneš Oscarem. Deset. To jsou tak vezmeš to. Čtyři. Čtrnáct. Sedm. 21. Ach jo. Deset. 31. No, to je dobrý, to je dobrý. A tam je to naště jedna, a ještě jedna chodba tam potom vede. Okej, tak ještě jenom dostaneš Oscara v tom případě. 9. 9. Jo. A 5. 14. Oscar bridge. Oscar bridge. Pojďme dál, ale máme teďka elementále, mám ho tak nějak na hodinku a jako... Pojďme dál. Dobře, tak já se ještě může procházet zhluboka nadechnu. A použiju ještě druhý dech, to je dalších... Hrozně moc. Co dobrý číslo? Jinak bych vám chtěl říct, že ta věc byla nějaká... Věděla o mě, když neměla vědět. Plížil jsem se, ale celou dobu... Tak ona věděla o nás, když jako prostě našla hodně na jistotu. No. Takže já si myslím, že nás cítila hodně dlouho. Má telepatické schopnosti. Ale z dalších 14. Co jsem ale zacítil, tak mě cítila, že jsem přišla, protože mám ten šikovný náhrdelník, který mě blokuje signály. Tebe necítila. Já jsem zase jenom si zkontrolovala, ale ty v boji asi už jo, ona cítila třesy podle mě, ale na dálku mě necítila podle mě. Mě doslova řekla, tady jsi. Povno fakt? To tebe to mluvilo. To měl mluvit, jo. Takže šel po tobě. Nebo po El. Říkám, že mám telepatické schopnosti. Pojďme dál. Pojďme dál, ale vepředu nechme elementál. To se mi nelíbí. Teď tě budeme muset hlídat, Arony. Proč? To protože to šlo evidentně po něm, když na něj mluvil. Ne, to spíš jako mluvil asi v úzovkách, jako normálně to řval, akorát, že jenom v oblasti, kterou my neslyšíme, že jo. No nevím. Aron vnímá. To spíš pocit dokonce. No. Tak. Jo, takže to bych se nebál. Jdem. Vykračujete si dál. Elementálem. Za elementálem. Procházíte tou chodbou, která vlastně byla součást toho, kam to propadlo.
že se to propadlo kousíček do té chodby. Pokračujete hlouběji, až docházíte do místnosti, která je zase stejně kulatá a o kousíček menší než ta horní, ve které byl ten velký kulatý lavor a potom ty soustřední kruhy. Tyhle ty soustřední kruhy jsou tady taky. Jejich víc jsou až ke středu, tam nahoře byl uprostřed ten lavor, takže tadyhle jsou fakt všude. Zase, jo, je to třeba půlmetrový, někde metrový. Tady to vypadá, že i některé ty části toho jsou zase takový jako bioorganický. Sem tam je to kámen, sem tam se to drobně prohne a zase se to vytlačí ven. Takhle to tady vypadá, je odsud jeden východ. Jsou tam na tom zase ty čáry, vlastně všude tentokrát. Čtu. OK. Procházíš ty jednotlivý místa, řekněme, protože to jsou takový jako plošky. Vidíš, že se tam nachází něco, čemu říkají něco jako kniha naší historie. Je tam napsáno něco jako při založení této svatyně jsme se snažili vytvořit baštu pro náš druh. Místo, kde by mohl intelekt skvětat mimo omezení těla. V uctívání k vyšší inteligenci jsme drželi všechny s vyššími intelektuálními schopnosti, než jsme my sami. Pak je tam záznam o výzkumu ceremorfózy. Proces ceremorfózy zůstává naším největším úspěchem a současně nejhlubší záhadou. Každá proměna hostitele nás přibližuje k dokonalosti, ale zároveň odhaluje obrovskou rozlohu toho, čemu nerozumíme. Budeme provádět pokusy na velké množství druhů a zjistíme, jaký efekt mají jednotlivé rozměry. To je zhruba tak jako to důležitý. A jinak tam nic není. Jinak tam jako je východ, no, z týhle tý místnosti, které vede někam hlouběji. Si pokračujeme dál. Na čem jdu máš? No, jestli tady je takovýhle množství těch laborů, tak jich tady teoreticky, no, v lepším případě je ten alfa žrou všechny sežral. V horším případě jich spousta je nakažená tímhle, jako spousta lidí. Jestli fakt je pravda, že se do týdne to promění, tak... Druhá věc je, že z toho, co si tady teďka vyčet, tak jako to byl jako výzkum. To znamená, že může být, mohlo být jako i hodně jako ztrát, neúspěchů. A kolik jsi viděl opilých trpaslíků? Dost. To spíš kolik střízlivých, no. No, právě. No. Jo, takhle. V nejhorším možném případě, který sice není moc pravděpodobný, ale může být třeba celá uhelná věž plná jako trpaslíků, který jsou prostě tím nakažený. Myslíš, že by se to takhle rozšířilo ven? Jakože nakažený, jako že jsou jako z ní mindflyeři, nebo? No ne, že právě jako to mají v sobě, ale neproměnili to, že? Jo, takhle, že nesou prostě dál ty... Jako, rozumím, ale jako tohle je teďka jenom takový typ, ne? Ne, nebo říkám, ne, jako... Nemáme z čeho... Ne, no, jenom no, přemýšlím nad tím, co by to všechno mohlo znamenat. Může znamenat to hodně věcí, a ne hezkých, no, tohle to je. Na druhou stranu, jako ty ten půlec, prostě pokud není v tom laboru, že jo, jako nemá co žrát, tak on si musí umřít nejdřív nebo zdejš, jako zase, takže pokud to nezačne žrát mozek a nezačne jako se sám morfovat toho, jako že z něj bude ten, tady ten xenomorf, no, seremorf, tak asi prostě jako zdechne podle mě. A pojďme dál, ať mi drží ten elementál. Tak jo. Musím si, že to je celá prakticky nějakýhle bodyguarda. Šikovné, typu člověk. Počkej, on tady nezůstane s náma na pořád? No. A buďme rádi, že mi nepadla koncentrace, pak by už byl kamarád. Jo, takhle to nikdy zmizí. No ne, no, za hodinu. Okay. Tak proto jsem říkal, že to je takový bláznivější nápad, no, ale jako zkusil jsem. Rád hodinu na bobu, pak když to že ono, až to přestane působit, tak půjde proti nám ten element. Ne, on za hodinu se vrátí, odkud jsem ho vytáhl. Ale jo, pokud by přestalo působit to kouzlo, tak on se za hodinu vrátí stejně, ale už by pravděpodobně, ne, nejde pravidlo, ale spíš jako... Je tam velká šance, že by se zlobil na to, jestli mu vytáhl prostě od oběda, víš, nebo? Jo, tak. Já bych na toho elementála chtěl promluvit primordialu. Jak se jmenuješ? Petr. U nás doma mě říkají Jirka. Ahoj Jirko, já jsem Páně. Protože dělám věci. Jak tohle sní, to je skvělý.
Zní to tak jako přesně, když se sype písek a spadne kámen, si sypovi z celého kopce až na zem. Jak se cítíš teďkon, Jirko nebo Petře? Jak ti mám říkat? Říkej mi, Jirko. Jirko, jak se cítíš, Jirko? Jsi v pohodě? Asi jo. Říká, že je v pohodě. No, tak super. Teď musí to kouzlo působit zatím, no. Jestli on, tak mi taky víš co. Mám mu říkat Jirko. Jo. Tak Jirko, pojď. Já když tohle poslouchám, ty radši sundám tu helmu, díky, který tomu rozumí. Když tohle poslouchám, dáváš, můžu si učit? Ne, jdeme dál. No, z toho tlačí na uši, víš? Ty máš rohy, takže to nebude. To nešlo. Protože máš rohy. Jirka, si půjdeme nasadit ta helma, když mám rohy. Ne. Asi jo. Ha! Nic se ti nedám. Říkáme sportu, ne, zakecí. Já chci taky rozumět tady těm čárám na zdi. Se ty Ronalda nej, to je jeho kámoš možná. Ronald se mnou nebaví, teď se mu tady souboji. Kračujete s tady místnosti dál. A vlastně téměř na tuhletu místnost navazuje další. Ta místnost je vesměs malá, bude mít nějakých 5 metrů v průměru a je opět kopulovitá, tentokrát dokonale kopulovitá. A hned tak vcházíte do tady místnosti, přijde ti a ty jdeš první? No, asi jdu zatím. Elementál, pardon. Tak elementál nic neříká, jenom říká, někdo tu je. Někdo tu je, prej. A ty vykoukneš za ním, přijde ti, že jsi koukal celou dobu a nikdo tam nebyl. A jako vykoukneš a uprostřed místnosti se nachází Mindflayer. Velice jasně, stojící. Vidíš velký límec, který má zezadu jako na přesně nějakým jako oblečení, na nějakým hávu, jeho dlouhý háv až k zemi, ale vidíš, že on na zemi nestojí, levituje kousíček. Je k tobě otočený bokem, pak se otáčí k tobě čelem, pokračuje v tom otáčení dál a jako kdyby něco říkal, jestli se to dá udělat, ale nic nevychází, žádný zvuk, jo? Je to nějaká telepatie pravděpodobně. Ale neříká to směrem k tobě. Jo. Mhm. No dám helmu, stejně zvolá. Dáš helmu, vcházíš do místnosti. Tohle tu chvilku on popochází, nebo popolítává ke kraji místnosti. V tu chvíli vidíš. Chceš to dělat jenom? V tu chvíli? Asi se na to chci jako rozlídnout, no. Ok, hoď na perception. A my to už nějak vidíme, bo zase... Už tam vcházíte taky, tak asi vidíte to samozřejmě. Okay, okay. 20. 20. 21. V tu chvíli vidíš, jak on mává rukou takhle směrem ke zdi a v tu chvíli, jako kdyby se před ním a tobě ten pocit je, no ten vizuál je divný, jo, ale vidíš, že se to fakt objevilo tak jako zrozmlželý zrozmlžilý reality. Jako kdyby se to prostě z ničeho nic tam zamlžilo a objevilo. A je tam stejný lavor nebo stejný lóže, jako bylo to experimentální nahoře, z té experimentální místnosti. Vidíš, že je zavřený a s tímhletím perceptionem vidíš, že se uvnitř nachází člověk. Nedokážeš vůbec jako rozeznat, kdo ten člověk nebo co ten člověk je. On takhle jako udělal, jako kdyby se podíval směrem dovnitř ten elity. A otáčí se směrem zpátky. Jako kdyby se teď díval směrem k vám, ale přijde, že kouká skrz tebe a míří směrem k tobě. A otočím se tam, kam se dívá? Otočí se za sebe, stojí za tou celá tvoje skupina vlastně. To jo, ale když se podívá skrz ně? Nic tam není. Ok, tak asi ustoupím a ukážu, že ostatní mají jako trochu ustoupí. Ok, ok. Ustoupím. Okay. Ale jsem furt připravený na meči, by cokoliv. On směřuje k vám a vidíš jako kdyby najednou skrz tebe vlastně, nebo vlastně tebou, se objevil druhej elitit, který směřuje do prostředka místnosti. Vypadá trošičku menší, zastaví se před tady tím a vidíš, jak proti sobě stojí, on trošku se jako pokloní hlavama, zůstanou v té pokloněné fázi. Proč já chci poznat, jestli je to iluze, nebo... No. Hoď na investigation. Už tě můžeš ty taky, Sašo. Nevět. Jsou tam. Investigation. 9, no. Jsou tam. Skutečně, jak jim můžou být. Skutečně tam jsou. Já si pořád pozoruju, čekám, co bude dít. Vidíš, jak ten, který k tobě zády teďkon, se otáčí, pračuje na tebe, a pak tebou jakoby projde a vmizí. Vy už nevidíte, jak jako vlastně by prošel Aaronem. Jako fakt na úrovni Aarona. Ale skončil tam vlastně. Zmizel. A to byl ten novej nebo ten původní? Ten novej.
Jo. A ten původní? Ten původní tam stojí a pak se od země začíná mlžit a mizet. Já než zmizí, tak zkusím telepaticky k němu promluvit. Mhm. Kdo jsi? No to projde. V hlavě ti v poslední chvíli, když to prochází, neobjeví se to jako odpověď, ale jako kdyby to byl, nechci říct, záznam spíš. Jo? Nebo jako paměť nějaká týhletý místnosti možná. Možná jako kdyby to byla Fata Morgana, která zobrazuje realitu, která tady není, ale má v sobě informaci. Je. Reálnou. A ta říká jenom Mockin. Mockin? Mockin. Říká vám něco jenom Mockin? Mockin, to je když Renji, vládce Selenilu, první ve velní Mockin. Není Mockin, když uděláš to z ještěra právě toho Elitida? Není to ono? No, ne, to tak nějak podobně. Spíš to bude nějaký jejich termín pro nějakou jako hodnost, možná. Řecky první vládce, ne první důstojník. A rozplynulo se to teda a už tam nejsou oni ani ta lože. Ta lože. Já zkusím přejít na to místo, kde byl on, když mával rukou. Okay. Procházíš a jakmile projdeš zhruba na prostředek místnosti, tak vy všichni vidíte, jak za Aaronem, který prošel, se zhmotňujou stromy. Jehličnatý stromy, vysoký, až do nebe, na vrcholek tady letý místnosti, a Aarone, ty pokračuješ dál. Je to daleko ty stromy ode mě? Ne, kousíček, 5 metrů. Chtěl bych zkusit jako jenom... Dojdeš k ním, projdeš skrz ně rukou. Okay, takže se mi tvářím... Dojdeš k ním těm stromům, tak vidíš, že na zemi je dítě. Těžko říct, jak je starý, do 10 let. Ano, ne. Otočíš se a hledíš sám sobě do obličeje akorát před nějakýma x lety. V tu chvilku vidíte, jak skrz Aarona, zase je to pro vás jako zvláštní pohled, se objevuje blond žena. Nádherná v obličeji, ale s takovým tím výrazem drobného mysteriózna, vážného obličeje, a směřuje směrem k Aaronovi. Dospělým nebo dětským? Dětským. Tebou prošla jenom, jako no. Vůbec. Máš pečatý uši? Šahá na Aarona a říká mu, neboj se, všechno bude v pořádku. Vidíte, jak obě dvě bytosti a stejně ty stromy se zase jako rozplývají. Můžu to taky zkusit? No počkej, nejdřív jako cítil jsi něco, vzalo ti to něco, chtěl jsi, vzpomínal jsi na to, co to bylo? Co to bylo? Asi vzpomínka, hádám. Respektive vím, že to byla vzpomínka. Ale nějaká jako, měl jsi v hlavě teď? Mm-mm. Dlouho, ne? Víš, jako jenom... Co to, jako asi něco to tady ukazuje? No. Ale proč to ukazovalo tamto předtím? No to jdu právě vyzkoušet. A zkusím se zase na tom místě dostat ten Mind Flayer. A zkusím napřed mávnout rukou stejně jako on. A zkusím se tak nějak jako, jak je to jenom v mých silách, tak v podstatě si jako, dal by se říct, vytvořím v mysli tu Mage Handu a zkusím mačkat na tu stěnu, kterou mám jako před sebou, na to místo, kde v té vizi byla ta lože. Okay. A snažím se tam mačkat, jestli na něco narazím, něco zajímavého, nebo nějaký výstupek, cokoliv takový. Šáháš tam na tu zeď? Hoď na investigation možná. Investigation 18. Okay. Šáháš tam na tu zeď. Přijetí, že tato jedna část, jako kdyby byla měkká, jako když podobně šáháš na ty dveře, tak taky je taková jako divná, ale ta skála tomu vůbec neodpovídá. A pak ta ruka jako kdyby prošla touhletou zdí. A v tu chvíli vy všichni vlastně vidíte, jak uprostřed té místnosti se objeví ten velký lavor, který je tam nahoře. Ta velká lázeň a uvnitř
mozek. Nedá se to popsat jinak. Gigantický mozek, který je uvnitř té obrovské lázně, uvnitř toho obrovského lavoru. Vidíte x chapadel, který se z toho zvedají do vzduchu a zase se snáší směrem dolů. Vidíte, jak odkapává možná nějaká hnusná slizovitá kyselina z toho. Vidíte i ty žilky, které jsou po tom mozku a jakoby tepaly. To je nějaká iluze, nebo to je tady opravdu? Gigantický mozek a v tu chvíli vy všichni v hlavách uslyšíte. Věděl jsem, že dorazíte. Jen někdo téměř dokonalé inteligence mohl dojít až takhle daleko. Nyní běžte tam, kam vás vede má cesta. A ukončete tu cestu. Najděte ji a mě. Tady to můžeme ukončit, si myslím, dnes. Chcete to ukončit ještě hezčejc? Tam, kam Aaron šáhnul, tak se otevřou ty bio věci a nachází se tam spoustu kouzelných předmětů. Tak si je můžete projít a tady to dneska ukončíme, ale tak se potom na ně podívejte, na ten zbytek. Poslední věc, tak se kterou to dneska ukončíme a už malinko... Meč. Tohle to je asi pro tebe, předpokládám. Vincenzo se v dalším krátkém odpočinku, který se může stát buď to hned, nebo jakmile se vrátíte zpátky, naladí na ten svůj předmět, který, když se tam dočteš, tak dělá, že můžeš procházet dimenzema, nicméně to naladění u tebe způsobí, že vám Vincenzo zmizí. No, super. Tamo neoklidovský prostor, to není prdel. Je to neoklidovský prostor, takže s tím to můžeme ukončit. Je to takovýhle jenom narychlo, ale myslím si, že... Počkej, to se stalo, jsem nedal pozor. Zmizel. Uprostřed krásného krátkého odpočinku, když se díváte na ty předměty, jo, tady v té místnosti. Jsem zkoušel finty s bičem. S bičem, přesně. Švihnul tím bičem, prošlo to skrz zeď. A se díval, jak to prošlo skrz zeď? A v tu chvíli zmizel, že jo, z reality. OK, tak tady to dneska ukončíme. Hezké. Tak, spousty věcí. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbil tadyhle ten hnusný červík. Jo. No, je takový spaděvonkej. Jsteš byl roztomilý. Je spaděvonkej. Co máte za bombičky tam? No. Šeptající čepel psionické trhliny. Psionická trhliny. Ty už máš ne, díku. Neprokažte ho něco, jako, nebo? Ne. Pár předmětů se vám musí takhle dál, jako, že to si rozeberte, jakkoliv chcete. Dejte se tam většina je attunement, jo? Tak si počtejte jenom ty attuny. Ty už máš díku. Kam, a nebudeš mi všechno ty? Můžeme to je short sword. Rozdělit kdykoliv. Já taky něco chci. Je to short sword. Vítečně. Dámy a pánové, vidíme se pravděpodobně zítra, že? Zítra je taky den a je taky stream. Zítra ukončujeme nataženiny, tenhle ten týden plný obsahu a věcí. Party tadyhle ze studia, zkusíme to udělat tak, že bychom v 6 to zapli, sedli si tadyhle na kraj stolu v nějaké jako skupině, ne samozřejmě všichni, protože bychom to streamovali od jedné strany stolu, potom bychom nějak prošli to studio, abyste věděli, jak jsme ho tadyhle upravili, co všechno tu máme, zkusíme, jestli se nám to povede vůbec to projít nějak s kamerou, pak bychom s váma tadyhle zase chvilku kecali, mohli byste si popovídat třeba s mojí mamkou, jestli přijede a jestli se jí bude chtít na stream. A mějte se teda krásně, vidíme se zítra, užijte si to. Děkujeme ještě jednou Frýzovi, že tady s náma byl. Doufám, že se příště ukáže znovu. A ještě jednou děkujeme vám za 4 roky obsahu, na který se díváte, protože bez vás by to nemohlo fungovat. Máte ještě někdo nějaké krásné tajemství pro lid? Že asi teda to dáme bez postčou, postčuje zítra celý večer. Přesně tak, přesně tak. A já se teďka na chvilku ztratím, takže vás teďka pár týdnů nevidím, takže čau, buďte zdraví. Přesně tak. Až se vrátím, přijde zákon, nemusíte se bát. Tak jo. Jestli se vrátím. Jo. Kámo, čtvrtý dozně to není prdel, vole. To je jako by 3, ale ještě čtvrtek domů, vole. Prostě. To je prostě úplně boží, tohle. Kámo, jako ten... jak to vyšlo tohle to všechno dokonale na tenhle ten předmět? Tak už ho se urveš huby prostě. No, no, no. Jako, nespíš, a jako první ranou. Prostě týpku je trochu od huby, prostě doslova. Tak jo, mějte se krásně. Servus. Papa. Čauky. A zítra. Palala. Čau. Zavíráme bránu. Čau.